Krásné, dobré, už ne odpoledne, ale večer. Vítám vás u sledování našeho let's playe ze hry Daylight. Tak jak jsme vám to slíbili, Vojta už je tady, no. Připravil si kýbl čaje. Čaj na uklidnění kýbl, tady mám. A bude to čaj na uklidnění, přesně tak. Já ještě malinko zmenším tohle v okno, aby nás tady úplně neiritovalo. Vítám vás taky samozřejmě na chatu Hrej.cz, tady to sleduju. Zatměte žaluzie, zavřete okna, zatáhněte závěsy, nasaďte si sluchátka, jde se hrát, to píše Frago a píše to správně, přesně tohle udělejte, abyste byli, jak se říká, dostatečně v obraze. Omlouváme se, že to vysíláme jakoby takhle brzo, nebo v době, kdy je ještě venku světlo, ale opravdu i my chceme už odejít, protože nikdo z našich kolegů tady na patře už není, všichni normální lidé odešli slavit dnešní oslavu vyhánění čarodějnic, zahánění zimy. A i my bychom rádi odešli taky ke svým polovičkám a podobně. Takže se pustíme do hraní Daylightu. Vojta už je na to psychicky připraven. Nejsem jako. My musíme prozradit to na začátek, že dneska tady byl Jirka, to už mám ostatně říkali i během toho streamu s Mercenary Kings. Byl tady, aby to zrecenzoval, protože prostě Vojta je velký srdcař a člověk, který se ničeho jen tak nebojí. No a fakt je ten, že tu hru pod 2 hodiny mu to trvalo dohrát pouze. My jsme řekli, že to spíš nedohrajeme, protože jsme mysleli, že ta hra je delší, 3 nebo 4 hodiny. Ale pokud to půjde od ruky, tak je možný, že třeba přetáhneme o kousek a dohrajeme to. Ale to samozřejmě bude záviset na tom, jestli má Vojta dostatek sebou spodár a tak dále. Jako... Mně to stačilo toho jako sledovat a občas mě to docela vykolejilo. Ta hra umí vykolejit docela dobře. Uvidíme, já jsem nicméně tady Vojtovi samozřejmě slíbil, že pokud by na tom bylo opravdu hodně špatně, tak žezlo převezmu, protože já se taky ničeho nebojím. Já se bojím maximálně skřívků ve skříni a toho, že mi někdo ukradne z pračky moje ponožky oblíbený. Jaký skřítek? Něčeho bývá, no. Dáš čarodějnice. Prostě, i když si to jako, fakt jako odpočítáš, dáš to tam, tak 3 ztratíš a 1 nová ti přibude. Ti prozradím tajemství. Tady na ně kolíčky. To jsem zkoušel. Oni červince fungujou i přes kolíčky. Zmizej kolíčky, 3 ztratíš a 1 nová ti přibude. No, nechme story našich pračkových skřítků být. Přepneme se do hry. Upřímně tedy se tak trošku děje to, že ta hra si moc nekamarádí s naším vysílacím programem. Takže, jak už tak občas bývá, možná nás čeká sem tam nějaký pád. Já teda nevím, jak je to úplně přesně s checkpointama. No, jsou tam. Jsou rozmístění na začátku každý jako sekvence a... Je to občas jako oprus, no, že se to musí dělat znovu. Držte nám palce, nejenom bychom se tady nepodělali strachy, ale zároveň by to taky nepadalo. Přepnu nás do hry. To budeš v pohodě, na tebe. Už se něco stalo, že už to nevidíte v podstatě. Dáme takhle resume story. Ne, dej new story. Jo, aha, tak dáme new story. Dáme to od začátku. Já jsem se tady vyzkoušel, jestli nám to půjde v tom okně a ono to je první hra na Unreal Engine 4. A já si myslím, že prostě ten XSplit, já nevím teda, jestli zrovna tohle nějak engine jako... V pořádku. Jo. Jestli na tohle engine má nějaký vliv, ale ten XSplit prostě se chová divně, jako by ho proklela nějaká čarodějnice. Teď tam, no, víš, chvíli trvá. Takže my dáme samozřejmě zpátky do Quick to Title, že jo? Jo. Tak, Quick to Title. Vrátíme zpátky do hlavní nabídky, dáme New Story, já se omlouvám, že jsem to pokazil. A jdeme na to, o co tam jde v té hře? No, to taky bych rád věděl. Robert rád miluje hororové hry, akorát ty nemůže hrát. Já jsem na tom podobně. OK, Martin Kocián s tebou hodně souhlasí. Tak, nechme to ještě tady, na téhle obrazovce. Okay. To strašně Jirku potěšilo a možná to potěší i vás. Nic složitýho to není? Není to složitý. Na ovládání, jak se chodí? Chodí se klasicky Včkem, VASD, to je jasný. Používání levý tlačítko, odhazování pravý tlačítko, zoomujete stiskem kolečka, asi, nebo možná spíš točením kolečka. Máte glowstick, to jsou takový ty plastový s nějakým tím, co tam je, fosfor, tyčinky. Něco, vy to zmáčknete, ono to začne svítit. Když to rozkoušete, tak bude vám svítit celá pusa. A zemřete. Use flare, tak to je použití nějaký ne dýmovnice, světlice, ale to je spíš takový ten, prostě to světlo. Throw hodit, tak to je jednoduchý. Mapa je tam, můžeš sprintovat, to je důležité, že si pamatuju, a budeš taky klimbovat, ale jas líst. No, to klimbování tam je takový
Tak, první pohled na Unreal Engine 4 nás v redakci velice zklamal, nevím jak jste na tom vy, ale teda po grafické stránce ta hra je fakt divná, teda jako, opravdu, ale jako, opravdu divná. A fakt je to Unreal Engine 4, jsi s tím jisté. Jak prej, opravdu? Všichni to říkají, dobře, ta hra to říká. Ta hra je plná, žádný demo to není, krabicovka nevyšla, je to tuším jenom digital download, je to tak? Tak, Silverback nám doporučuje prolízat každý šuplík, každou skříň, jinak se někde seknete. Musíte pozbírat určitý počet indicí a můžou být kdekoliv. Ano, to je taky taková věc, kterou bych měl říct na začátek. Ta hra je náhodně generovaná. Ne ve smyslu té budovy, ve které se pohybujete, ale ve smyslu rozmístění těch indicí, o kterých už tady mluví Silverback a o kterých v téhle hře jde. Ve hře sbíráme takovýhle věci. Jsou to jejich 37 celkem. Mm-hmm. A Jirka jich posbírá 36. Jedna mu chyběla. A ty jako ukazujou ten, jo, nějak ten příběh jako nám dávají trochu sežrat. Okay, tak tady nějakýho pacienta naštěvujou stínoví lidé. Nám mluví nějaký člověk do toho a já chci chodit a občas mě to jako nepustí. No, tohle je zajímavý. Tak, pokud se vám zdá, že se to občas seká, tak se tak to seká. Seká. Těžko říct, jestli je to špatná optimalizace, nebo jenom to prostě už přestává rozdýchávat náš počítač, ale já myslím, že to tak nějak jako všechno dohromady. Případně to musím, že je tady. Tak, tohle jsou všechno ty indicie, jo? No nějaký a tohle je prostě část nějakýho. To jsou nějaký noviny, New Kipling Herald. Tak to jsou nějaký tak noviny. Tak a prostě nějaká věznice, psychiatr to v ní byl a... On zkoumal smallpox, jsou neštovice a nějakou tuberkulózu a ta věznice ho jako ráda přijala. To je fajn, to mám radost. Tak. Zatím se nebojím, zatím je to v pohodě. Tak ptáte se na spoustu věcí samozřejmě, spoustu věcí určitě vyplyne během toho hraní, takže pozorně koukejte. Tady už sbíráme ty první, jak už jsem... Aha, máš už plný inventář, máš jich příliš. Tady mluvíme o těch tyčinkách, které se takhle rozlomit a dají vám trochu světla. Nikde asi není vidět, kolik ho zbývá, že jo? Ta prostě tyčí. Kde je to vidět? Tamhle vlevo dole. Trojka tam je. To jo, ale myslím jako aktuálně, že by třeba jako to... Ale to je prostě blbost, že jo? To je stejně realistický, protože... Cože, máš stopy? Nemám nohy, já mám stopy. Strašidelný! Svítivý proto, aby se věděl, že to máš odevřít? To není hezky. Taky desítiměsíční pacient. Děli se kolem mě divné věci. A kolem tebe asi očividně taky. Kolem mě taky. Najednou mám ruku po toto. Kdy to, ty jsi takový velký, neříkám, ani nechci jako bojovník, já to nechci jako zveličovat, ale... Jakoby oroduješ za to, aby prostě ženy byly ve hrách a za ženu? No, v tomhle případě mi to nevadí, na druhou stranu mě pěkný, proč ne, že jo? Tak, Fabi se nás ptá, zda máme v redakci... Počkat? Ne, já si zdálo, že to na YouTube trochu seklo. Fabi se nás ptá, zda už máme v redakci nový hry, jako Child of Light a Wargame Red Dragon. Máme, budeme vysílat, budeme recenzovat, budeme mít. Tak. Tak s tím demona už tady vtipkuje malinko, poukazuje na nerealistickou výdrž těch světelných tyčinek. Ve skutečnosti je to prý 12 hodin, říká s tím demona, to já úplně přesně nemám zmáknutý. Ale samozřejmě je to hra, takže tady to bude. Co děláš? Nevzdychej. Tady zvuky. Tak prostě nevzdychej, já se vždycky strašně lekám víc než ty hry. Ale aby dokončil myšlenku, tak samozřejmě tyhle ty tyčinky svítící vám dojdou. A prý žádný fake strach, že prý toho je plný YouTube, Marden říká, tak nedělej fake strach. Buď normální, Vojta. Tak, ukazatel baterky toho telefonu, který drží v ruce, ptá se Vilenko, tam není, nebo minimálně ho nevidím, pravděpodobně protože je to prostě součást té hry, mechanismus. Teď si půjdu. No, když mám tohle ohnivou flare, tak ty nepřátelé, ty bubáci jako hoří v plamenech.
A teď tam jako bylo nějaký něco strašidelného, tak no, já zapnul, aby... Spouští se tady zvonky. Okay. Jak takový ty dotazy na čarodějnice, který právě probíhá, a zítra svátek, samozřejmě práce, to že jo, zítra je svátek práce, je to tak? To já pracovat teda nebudu. To asi jo. I když možná ne, možná se vypnu a možná taky zkusím jít mezi lidi, já si srandu. Já. Tak, Elfuči, seká se to tady nám, ty dropy tam jsou, jak už jsem říkal, nevím, jestli to přesně způsobený, nic nevidíme, aha, jestli je to přesně způsobený tím, že prostě ta hra je náročná, počítač to možná úplně nezvládá, zároveň vysíláme a hrajeme optimalizace, může to být všechno dohromady, takže to není chyba na tvým přijímači, ale na našem vysílači. Ale pokud se zase seká jako na YouTube nějakým způsobem, jakože se vypíná obraz, jakože to není jako plynulost, ale jakože se vypíná, tak to už bohužel není náš problém. Můžete přijít na Twitch, i na Twitchi vysíláme, tam by to snad mohlo být třeba v pohodě. Takže twitch.tv/hrejtv, tam byste to měli najít a tam taky vysíláme. Hele, já se obávám, že je docela... Docela možný, že ti to jako za chvíli dám. Máš fakt strach? No, já jako si, fakt mi není u toho úplně dobře. Kliknu tady jenom, aby jsem jenom viděl, že ten stream jako by běží na tom YouTube, já to beru a ty seky tam asi nějaký jsou. No tak, když tak mrkněte ten Twitch. Okej, okay, já musím pozbírat vždycky 6 nějakých dopisků do pytle. Stoupá. Tam jako když jsem se ležíte chlap, on to nějaký Abraham v tom. Je to takový ten slendrovský koncept, kdy prostě musíš zesbírat nějaký věci. Jsem si neměl využít tu flare světlici. Musíš sbírat nějaký věci a ono tě do toho něco honí. Aha. Do pytle, je tady nějaká čarodějnice někde. Tak Fabi říká, že si myslí, že u takovýhle hry prostě z Bluesonový engine nemůže vyniknout. Celkem souhlasím. No, tak teď se mluví o té malé holce, nebo o té, no, já už vím, že to je holka, ale o tom mladém pacientovi, který byl nějaký. Tak mrzí mě to, že ta kvalita toho teda stojí mu nějaká jako posliderní. Když tak můžeme snížit nálož. Detaily, ale já myslím, že to je jako šestrané v pohodě. Do pytle, ten thread stoupá pořád. Jinak my dva jsme to ještě úplně neskoušeli, se nás ptá Kaučo, komu teda odpovídám. Neskoušeli, akorát jsme tady samozřejmě, protože tady máme velice stísněné prostory, tak jsme viděli Jirku, jak to hraje. Uj, co to je? Aha, musím najít klíč. To znamená ty indicie. A pak tady se dostaneš dál tudy, těma dostanou dveřmi. Do pytle, do pytle. No to vidíš, ne? Tam někdo byl. Ne. Nech toho. Zdeňku, nech toho. Promiň. Hele, všichni tady s tebou jako soucítěj, jo, píše Neformax, Vojto, bojíme se s tebou, Kuba Veselý píše, Vojto, neboj, věříme Bojte ti. Bojte se za mě. Jirka 58, teď nevím, jestli to úplně otázka, nebo jenom nám to oznamuje, ale je to bez otazníku nebo tečky, budou tam vidět i bubáci, říká. Něco tam šeptá, pytle, zase, zarazil jsem se o židli. Is there anybody in there? Je tady někdo? Holka se ptá. Hej, jakmile se objeví bubák, hned dej svíčku. No já nemám svíčku. To jsi docela... No, jsem, no. No jasně. No. Došla mi... Ne, nedošla. Já potřebuju najít někde... ty relikvie. Nešeptat. Do pytle. Nekřičet. A tady nemáš zapomenout, že koukáš jenom na monitor, tebe nic nekousne. Zde někdo mě může kousnout. No, kousne nebudu tady. Tak Elfuči samozřejmě pokládá kardinální otázku, zda je to podle pravdy a skutečné události. No, ne, tady to samozřejmě není vtip, jestli to je podle skutečné události, není. Myslím si, že není.
Protože člověk vždycky má nohy, aby mohl dělat stopy, a tady nemá nohy. Hello. Tak, Jirka opravil a ptá se, zda tam budou vidět i bubáci. Budou. Já už nevím, kam jít. Máme mapu. Teď všechno mám prolezlý, tak můžu zkusit prolíst ještě tyhle vedlejší místnosti. Prolez vedlejší místnosti. A, do pytle. Ale vím, že tam je nějaký moment, kdy jsem byl mimo redakci, odsud vzdálený přes pár zdí, dveří a já nevím, asi 15 metrů. A slyšel jsem kluky, jak zakřičeli. No. Oba dva hrozně se lekli, takže ano. Doufám, že až to přijde, až tam. Co je? Dej mi se to zatřáslo. Já myslím, že možná bez zvuku budu úplně v pohodě. Že pak neuslyšíš to, že tam někdo je. Tak, dáte se i na češtinu. Čeština, takhle, ta hra vyšla nedávno, je to pár dní, tuším, že jo? Předevčírem. A pokud nějaká čeština bude, tak nebude oficiální, pravděpodobně, nebo ne, pravděpodobně, určitě nebude oficiální v tomhle případě. Ale zase na druhou stranu, proč by nemohla vzniknout neoficiální, samozřejmě, že jo? Tak, ano, teď si právě vypotřeboval další tyčinku, dratul. No tak já jsem si chtěl svítit tady. Tak, už nás Outlast jsme hráli už. No. Tak se ho najdete v archivu. To jsem dobře vymyslel, to jsem hrát nemusel. Jsem byl ten, co kibicuje. No právě, mě se teď úplně skvěle. No prostě musím najít to, co tady nenacházím. Všude jsou zavřený dveře. Všude. Je tady ještě nějaký bubák, no. Trošku? Více bojíš? Se bojí, to by takhle trošku nahnul monitor, aby mu tam nesvítilo. Zadu světlo. Bohužel, no jak jsme říkali, bohužel je to ve tmě. No, tohle jsem... Ono, jak je to vždycky nově nagenerovaný, tak se úplně jednoduše nedá... A, to jsem ještě našel. Tak se úplně jednoduše ta hra nedá natrénovat. I know there's somebody. Máš další. Georgie, něco se děje v kotelně. V kotelně? Takže... Slyším, že se tam něco pohybuje. Tím se dostáváme... Nejspíš to jsou krysy. Tím se dostáváme oklikou hororu osvícení, jak už říká Guest 598, že mu to zatím atmosférou to osvícení připomíná. To byl podle něj skvělý horor. Já si myslím, že to byla hlavně skvělá kniha v první řadě. Ten film byl taky dobrý, ale myslím si, že špatně zvolili Jacka Nicholsona, který to zahrál dobře od půlky. Ale od začátku jste věděli, že mu prostě švihne v hlavě a že bude ten blázen a maniak. Jako jo. V té knize totiž takhle markantní není. V té knize byste tomu nevěřili na začátku. Jo, takový utáplej prostě chlapík. No ale bohužel, jo, ty si něco vznáší? Ne, ten na zemi, jo. Ne, vznáší se to! Ty za medvídka, to spadlo všechno. Takže dostali jsme se dál, to je nějaký předěl, checkpoint, jo. V každý té lokaci musíš... Máš medvídka? Musíš najít nějaký... jako ty lístečky. A pak se ti tam jako otevřou věci. Otevře se ti tady tahle jaká z těch relikví, kterou ty musíš vzít a pak bez... Bez jakéhokoliv možnosti obrany musíš otevřít cestu dál, což u mě je tady. Pojď otevři mi to medvídku. A pokračujeme. OK. Tak to je bylo dobrý. V první části nám ještě nebezpečný hrozí. Tak, to je fajn. Jirka 58 se ptá, jestli to něco jako příběh. Jak jsem, ne, to ne, ale jako jak jsem tam dostal. Ten člověk, teda dostala ta ženská. To tam není zatím. Zatím prostě tam nějak je. Je veřejně něco jako stamina, nebo můžeme běhat do zbláznění, ptá se Goofy? Můžeme běhat do zbláznění. To je co mluví. Potřebuju číst tohle. No, pytle. Jinak po tomhle hororu bychom první měli zkusit Broforce. Do nálady. Tam někdo šel, vy? To je jedno, ne? No, aspoň tady nejsem sám, že? No jistě. Já většinou v takovýchto chvílích začínám zpívat třeba. Okay.
Tady mi nic nehrozí. Oh my God. Tak, Trader nás zdraví zo Slovenska. Tak. A my zdravíme na Slovensko. Číst. Nic číst nepotřebuju. Tak pak tam na začátku byl takový dotaz, zda by se ti to líp hrálo, kdybys místo mobilu měl M16 v ruce. Tak Nakamura říká, že se u hororu taky hrozně moc bojí, ale přitom ty příběhy miluje. Nicméně naše video spíš dneska poslouchá a ty zvuky jsou tady strašidelné sami o sobě. A bojte prý, jak se lekne, tak Nakamura se lekne taky. Tady ti to něco hoří. Tady trošku něco hoří. Tohle přeci nemůže Unreal Engine 4. To je prostě blbost úplně, to je hnus. Tak Guest 20 na mě teď trochu vytrolil. Tak kdo je ten třetí, co stojí za nám? Ne. Hodně budeš někde, jak by řekl Jarka. Tak Jirka 58 správně podotýká, že to připomíná něco jako amnézii a tak. Je to taková Penumbra, Amnesia, Outlast, takový ty hororovky, který... Už by přestali tyhle first personovky tak existovat. Trend, už bychom to nemuseli hrát nikdy. Já musím někde tady kliknout. Tak. Něco bafne, to je jasný. Tady na mě něco bafne, někde něco bafne. To dáš. A co tam je? Nic. Já mi tady bedný klid, ne? A pozor, platforming. Jsou máme bedničky, lezeme mezerníkem. Protože jestli to seká na YouTube, tak to bohužel není náma. Fakt za to my nemůžeme. Tady všechno běží, když jsem tady, mám tady puštěný YouTube, nebo tady minimalizovaný, jak se na ně ještě jednou podívám. Fakt to tady takhle vidím, nelhal bych vám, to nemám ani můj zájem vám lhát. Tady to vidím, koukám na to, běží mi to. Fakt mě to moc mrzí. Hmm. A jestli to prostě nedá s těma zásekama, tak si to vraťte v tom živým náhledu, to vraťte o pár minut zpátky, tam je to snad už načtený a bez problému a koukejte prostě ne živě, ale prostě s pětiminutovým zpožděním. Byť tam třeba nemůžete položit žádný dotaz, tak prostě, nebo položit aktuálně nějaký dotaz, tak aspoň to uvidíte. No. A jestli to se káhne na Twitchi, no tak prostě je asi nějaký divnej den. To je divný, tady tudy jsme přišli přece. Ach jo, to mě mrzí. Tam se ti otevřely dveře a ti říkali, pojď tam. Víš tam něco bude? Můžeš se chodit? Zase. No, dobře. Tak já nevím, tak je to asi tím Unreal Engine 4. Co to asi seká kvůli tomu. Tak teoreticky můžeme si dát malou pauzičku a můžeme ještě zkusit poštelovat, restartovat ten náš program. To ještě vám můžeme klidně udělat. Jo? Dáme si pauzičku, já si myslím, že Zdeněk to teď převezme. Tak. Bude hrát dál, dobře. Protože... Tak nikam nechoďte, myslím, teda zkusíme teda dobře něco ještě jako udělat, vymyslet, abyste nám neřekli, že vás necháme na holičkách. Takže teda chvilku vydržte a my budeme hnedka zpátky, jo? Díky. Ne, stejně se to, dobrý den, stejně se to seká, asi je to fakt u nás. Dobrý den, nashledanou. Znovu byste nás měli vidět, snad to naskočilo, já to ještě takhle úplně jako zmenším, zmizím. No a snad to půjde nějak, no, aspoň. Zjistí se do toho. Takže já dám resume story. Vojto, chceš úplně jeho záběr kamery. Jaká? Já, to je dobře, to je ještě, aby mě tam lidi viděli a smáli se, jak jsem tady z toho utknul.
Tak snad jsme překonali nějaký obtíže. Věděl jsem, jak se to ovládá, ale v rychlosti mi ještě dáš nějakou pomoc. Jednička jsou ty zelené tyčinky, dvojka jsou fléry proti potvorám. Okay. Tímhle sbíráš, tímhle nevím, co děláš, Ečkem, jo, tím házíš. Tím pravým, jasně. No, tímhle to dropuješ, shiftem ještě běháš, spacem přelezeš něco a Mkem si natáhneš mapu, jako a ti na ní víc vidíš. Nemůžu chodit už. Ach jo, takže co, takže rovně. Takže Mkem si dám mapu, já si to v rychlosti zkusím, můžu zoomovat, jasně, tak. A jednička si říkal ty, no, teďka to nepotřebuji. Teď nepotřebuješ. Okej. Okay. A nic není, Maria. Víš, jak se Jirka lekl a já s ním? No. Bude tady? Mm. No, no. A tam nic není, tak se po něco skočí. Musím pak někde utíkat. No, když nemáš flare, tak jo, no. Jak by mě to jako zabilo, nebo co by se stalo? Jak by si hrál odsud. Jsou nemocný lidi. Aha, to pak nějaký tyjo ten. Takže jsem rozsvítě? Ne, teď nemusíš. Ale zase mě netroluj, ale. Já jsem sice... Ale tady dole, tam jak má je jako naše ruka, no. Tak tam je vidět jako stupeň nebezpečí. Mm-hmm. Teď je nulový. Tam to kolečko se naplňuje. Aha. Černou. Která určuje... Černou? No, a když tam je černá a znak, tak kdo po tobě je prostě bubák. Jak se toho nemůžeš bát? Já nevím, prostě se vlní sklo, ty vole, který tady ani není. Tam padaly krabice, které tam taky už nejsou. Já nemůžu... Já jsem otevři dveř. Ach jo, pokud tam jako něco jako mi neskočí do ksichtu. No jen počkej. To mě bude v pohodě. No jen počkej. Tady mám jít? Ne, tady je to zablokovaný. Jasně, tak mě aspoň bude nějak navigátora nějaký. Jo, to je ve hře zasažený celý svět není. Celý svět ne. Celý svět není, ale vůbec tady. Jako celý to, co se v té hře děje, dveře. Je jako není úplně jasný. Dobrý den, tuky tuk. Abych pravdu řekl, ale aspoň mě to nebylo jasný. Dejte mi myslím... nějaký lísteček. Hele. No víš, máš fléry, to jsou ty dvojky, to nepoužívej teď. To je teď. To automaticky jsem to jako vzal, jo? A chytráváš je, získáváš je takhle z nějakých skříněk a krabic a tak. Haló. Můžu použít sičák? Ne, ale můžeš sičet, když ti to pomůže. Tady už jsem nebyl. Hele, tady jsou, tady někdo bude ležet, vsaď se. Tady někdo bude. Haló. Můžu skočit? Nemůžu skočit? Já nemůžu skočit! Vezmi si tohle. Já si vezmu to druhý. Proč? Ať jsem taky zasažen lekami. Lekama. Lekama, tak. Leky. Já bych strašně tak já vyskočil, ale to nejde. Tak, co tady máme? Hele, další skřínka. No, vydá. Co tam je? Georgi, o to zčetl už. No. Ne, easy. Jsou to nějaký krysy, nebo nějaký velký krysy. Adam. Tady bych třeba prostě nějak, že to jako problikne, jo, počkej, nic. Počkej, to je... Škodička. No jinak tyhle, co píšou ty diváci, seká se to, opravili jsme pořád se to seká, Silverback i na Twitchi se mu to seká. My jsme zjistili, čím to je. Čím? Je to X-splitem, je propletý těma bubákama. On ten X-split je... Aha, já jsem chtěl tohle, ale... Čeho se leká, je to nějaká... Pardon, jsem měl prostě podělaná meluzína. Ani odraz to neudělá. Píš, Unreal jak ti tam bliká ten telefon, Unreal to znamená, 4, že ti něco straší. Unreal Engine 4, Unreal Engine... Oh, dobře. A kde mě něco straší, když tam nic není, ne? Tam něco křičelo, to není strašilný pro tebe? Ne. Tak to je asi tím, že bydlíš na Zličíně. Zličínu, Libni a Vinohradům se vyhni, nebo tak něco, ne? Asi já jsem. Ach, jo. Říkám, dokud mi něco neskočí do ksichtu... Se to zase neseká, takže... Co to bylo? Tady byl něco bylo. Tak, počkej. Záchvat zprostředkovaný Zdeňkovou rukou. Teď se vám to seká? Seká se vám to? Hele, tam něco je! No, tyhle červený ty musíš sbírat. To, až se bereš 6, tady se ti to tady dole... Už mám 26. A stoupá ti tak, počkej. Historie nového Kiplingu. Jednou to, nebo kdysi to byla malá rybářská vesnice, nový Kipling přímo rozkvétal jasně, v prosperující město plné nadějných optimistických lidí, říkám to dobře? Jo, Vojta zkouší z angličtiny. Město čelilo ale přepopulaci, aby jsme byli česko-angličtí. Zkrátka hodně lidí a mělo pouze omezený zdroje, takže to vypadalo
Museli se podívat. Jo, ty lidi se museli, jasně, aby prostě mohli tam žít. Dobře, no tak děkujeme za skvělou informaci. Tady něco bude, myslíš? Tak zkusíme to, hele, vezmeme to odleva, jo? Klasika, pak se vrátíme na křižovatku. Jsou další dveře, jsou všechno stejné. Tady jsou dveře. Nic to žádný. Tak počkej, tady víme, že jsou dveře, jo? Tak ještě se jdeme zpátky. Ty někam vedou. No tak podíváme se nejdřív tady. Až narazíme na dead end, tak se vrátíme. Tento je další jako possible. Musí být trochu systematické. Já vždycky úplně teču z lidí, kteří třeba hrajou v nějakých hororech, nebo mají ty herci tak jako napsaný, nebo lidi, kteří hrajou horory. Tady jsou samý dveře. A další dveře, další křižovatka. Ne. Lidi tě nazvá... Ale po mně jako jde, nebo nejde? No. Kde? Já chci být tvůj kamarád. Dobře, tak já ji teda zahořím. No. Kde seš? Okay. Tak jo. Ten threat level je ještě nízký. Ještě. Já teda nevím, co tam strašně. Ještě tě nechtějí žrát. Dokud mi jsi antihororista. Hele, dokud mi neskočí do ksichtu, tak je to prostě super. No jen počkej, za chvíli začnou skákat do ksichtu. Počkej, zavřem. Větrák. A co prostě větrák. Jo, hezčiny. Dobře. Engine 4. No takhle, já opravdu, abych byl objektivní. Mně to opravdu hororový zatím nepřijde. Zatím mi to přijde akorát hnusný. Fakt, opravdu. Chci být upřímnej, prostě přijde mi to ošklivý. Jo, takový prostě šedý nic. A jakože takový strašně prvoplánový, jo. Kužel světla, jsem viděl Outlast, ať byl jaký byl, taky měl svoje jako nízký v uvozovkách momenty, nebo chvíli, kdy prostě to stálo za prd. Tak mi přišel jako víc atmosféričtější. Ani snad nehodnotím tu děsivost, teď jsem se teda trošku ztratil. Já jsem přišel odsud nebo odsud? Tady to máš na mapě, šel jsi na druhou stranu, tady jsou jenom tyhle cely na ty péč. Jo, takže dobře. Ne, to je špatně. Jo, na křižovatku zpátky. Takže mi přišel jako, že měl lepší atmosféru. A byly tam místa, kde jsem se fakt jako lekl. Tady zatím se tomu spíš směju. Tak, vrátím zpátky na křižovatku a půjdeme do jedných z těch, nejradši bych to trefil tam, kde jsou jenom ty dveře a ne ta křižovatka další. A to je zrovna ta křižovatka, tady jsou ty dveře, tak, jdu dobře. Já můžu vlastně běhat, já to můžu urychlit. Ne, to byla ta křižovatka, tak zpátky. Stejně musíš pozbírat ty 4 lístečky. Na to chci vybírat systematicky. Tak, je tady někdo, haló? Ty lístečky svítí na první pohled. Takže... Já to vím, já tak jako prolízám, okay. aby jsme všechno viděli, někdo nám tam radil. Já jsem, hlavně čti naše diváky. Koukal na Jirkovu, Jirkov způsob, jak prolézá hrou. Ano. A Jirka se drží vždycky zdi. A jako v labirintu, jak se máš jako dostat z labirintu, tak Jirka tak prostě tou hrou jako drží se zdi a celý to obleze o jednu zdi. Takhle, jakože... A i tak bývá ztracený. Tak. Vždycky začneme doleva. Pobavilo. To bude dobrý. Nikdo tady není. Co tady? Můžeme to zjít. Prášky. Easy. Tak, dojdeme nakonec, uvidíme, co tam je. A vidíme, že tam nic není. Třeba dromec se víc bojí těch náznaků, než když ti něco skáče do obličeje. Tak to já ne. A mě to prostě ty náznaky fakt jako vydeptaj a pak to na mě skočí a já se z toho jako zvencnu. Ne, to já prostě mě spíš jako vaděj ty právě lekačky, takový ty klasický lekačky, kdy prostě na nás něco skočí. Já mi to nevadí. Potom tahle hra jako se za chvíli stane, potom že na tebe něco skáče. To je blbý jako, to už bude pak blbý, to už myslím, že můj jako threat level. Tady budou ty děcka. Proč tady nejsou malý miminka, který po tobě jdou, to by bylo pěkně hnusný. To není Silent Hill. To bych se bál. Počkej, jdeme se tam podívat. Nemá nohy. Tak, co tady má? Léky. Těšíš se na DLC Outlast? Docela jo, upřímně. Fakt jo. Na ten gulášek, co tam bude? V souladu s tím, co jsem tady říkal, já jsem nic neobjevil od té doby, co to hraju. A já objevil si ty 2 lístečky. Dobře. Tady jdeme zpátky. Uf. Pejda má strach z věcí, které nevidí. Tohle mu taky nepřijde moc strašidelný. Ale mám ho. To je taková bojovka na táboře. No jo, ale tady po tobě jdou čarodějnice.
Co to máme tady? Tyhle jsem už četl, zvláštní. Mid Island Hospital. Mid Island Hospital. A nebyl to nějaký jiný jako report incidentu? Ne, to je to stejný tady, jak na ní cáká těma tu krví a že nějaký pacient 60E, prostě nějaký divný a nějak posedlej. A já už asi vím, co se tam děje, ale nechci to spoilovat, a, protože ono to ani zase tak jako... Ono je ten pacient, rozumíš? A to je stejně jako takový ten test určitě. Jako jak, stejně to bylo Shattered Island. Právě. Respektive, jak to bylo? Ta úplný ostrov. S Leem DiCapriem. Dle mýho, jak to šlo rychle za sebou, to jsme četli? Já nevím, ale ještě dvě a už je to za tebou. Jak to šlo rychle za sebou s tím, s Inception, tak mi Shattered Island, tedy ta úplný ostrov, přišel lepší, možná trošku. Ne, pozor. Co je? Něco tam je. A tak jak já to vidím, no, tak jako tak zatím půjdem, budeme se to podívat, budeme to polechtat na zadku. Tady už nic není. Hele, ty dveře se sami zavírají? Ještě potřebuji dva, nekoukej po mně, hladový oko. Ještě potřebuji dva. Okay. Dvojku! A musím? Nevím, asi ne ještě. Ale potom tě začnu zavírat. Hele, tam je! A tam je další! To je jako dost trapný, ne? Prokletý ostrov. Prokletý, ne, to je úplný prokletý. Máte pravdu, jo, byl to asi prokletý. Tak, skončil jsem s touhle nemocnicí. Už prostě se nebudu tímto blbostí zabývat dál. Viděl jsem něco dole v kotelně, to už jsme četli. To je něco jiný, tam byly krysy a teď už vidíš, že v té kotelně něco je. Aha. Tak. A to je 12A, to byl pacient. A sigil je tam, ne? Uh-huh. To jsou dveře, kam musíš ty dojít s tím sigilem. A tady je threat level, podívej. Kde jste? Tady nejsou nikdo, dobrý, nevadí. Ta hra je pitomá, prostě úplně, fakt. Já se omlouvám, já si úplně mám jako kazím zážitek, ale prostě mě to fakt úplně jako, vůbec mě to ještě nevtáhlo a to mám sluchátko, slyším to, snažím se to opravdu jako zodpovědně procházet, hrát, ale zatím mě to prostě neděsí, nic to se mnou nedělá a ta grafika je hnusná. Asi to je tu grafiku. A ten sigil je co? To je medvídek, to je za těma dveřma. Počkej, jak se podívám na mapu, budeme to hrát jako... Tam nevíš. Jak to? To musíš nejdřív najít. A nebude to právě tady ten... Ne, je to vždycky takový hvězdička na té mapě a musíš ji najít nejdřív. Aha, tak jo, tak jdeme ji najít. To jsi potom jako poznal, to je tam, kde jsem sebral já toho medvěda. Threat level. Mám rozsvítit, abyste viděli něco? No, tady vezmeš, to je ta sigilovna, tady vezmi to, co se vnáší někde. Nůžky. Máme nůžky. Takže nesmím běhat teď v tuhle chvíli už. Nesmím. Nůžkama se přece nesmí běhat. Může. Tak díky Zdeníkovi se nebojí, díky Zdendo, píše Vic. Nemáš za co? Jsme asi opilní. Tak, počkej, někde byl ta věc, kde to bylo? Počkej, to je tady. Ne, počkej, kde to bylo? Počkej, jsem do mapy. Ještě pak doleva. Jo, ještě. Tady už nemůžu koukat, tam něco vyskočí. Ne, tady to je na YouTube. Já tady stopnu ten YouTube, protože to vyskočí na YouTube. Tak před 3 lety bych slintal, tak už se bohužel nepíše rok 2011 a 2014. Tady bude něco na tom žebříčku, na tom vozíku. A tady vyskočím? Ne, tady to dáš. Dobrý. Se mu klepou ty. Dobrý, tak kročili jsme dál. Jsme asi teda v nějaký další v úzovkách etapě nebo části téhle z té hry. Tak jsme ještě nejčeli teda. Slyšíte to? Když tam chodí. Tam dupe. Juuu. Všechny. 4. Už nemůžu mít další. Super. Tak rozsvítíme. Hra je fakt slabá. Jedničkou? Ano. Tak rozsvítíme, abyste z toho něco taky měli, protože chápu, že to je tmavý. Tak aspoň, abysme jako částečně něco viděli, ale... Myslím. Jo, jinak, co ukazoval Jirka nám, když to hrá, tak sledujte, jo. Já teď jakoby technicky, jo. Nemám nohy, OK. Ale stopy dělám úplně před sebou někdy. Vidíte to? Kde jsem udělal stopu? Teď ani ty stopy nedělám. Teď. Vidíš to, kde dělám ty stopy? Strašně zvláštní, jak děláš ty stopy. A navíc takhle se to může takhle bugnout někde, počkej, no to je jako v rohu vždycky, to jako bugnu. Což je ten, kde je?
Ahoj Sáro. A my se jmenujeme Sára. My jsme Sára. Aha. A tady jsou nějaký stydle, světýlka. Saving content, ta hra je tak hloupá, že ti to i prozradí, že teďka něco bude dít. Tady v té chodbě se něco stane, ale nejdřív se vezmu tady ty věci. Tak hra se... Pacient 9F souhlasil... Cože, počkej, admitted? Mm-hmm. Že souhlasil? Ne, byl přijat byl, admitted, s opáleninama na 60% těla. Tak to je dobrý, jo. Pacient odmítá léčbu a mluví o nějakých vizích, ale my stejně tu léčbu provádíme, aby nezemřel. Někdy to není o tom, co si pacient přeje, ale o tom, co je pro něj nejlepší, nebo co je pro něj lepší. Tak. A ještě mi se to třeba dostat tamhle jako za tu recepci někam, tady, takhle někde. Šáhni přes recepci. Jo, můžu? Jo, můžu. Máš dlouhou ruku. A tamhle ještě víš něco je. Drahý Mercere, nebo jo. Doktore Mercere. Ale, drahý, ne. Tak, udržbář dokončil modifikace tvojí kanceláře, o které jsi žádal, ale, jo, počkej, a také na nějakou žádost jsme zajistili, aby se pouze část jako zaměstnanců dozvěděla o vašem větším projektu. Váš nový stůl bude plně funkční již dnes. Funkční stůl, zajímavé. Desk? Tak. Mm-hmm. A ještě, tudy se tam jde. Tamhle totiž něco svítí, tak to rychle vezmem. Vzala jenom Saxána. Tak co říkají lidi? Lidi říkají, no, Vartu, ten threat na max je, když vezmeš tu relikvii. Ty... Jasně, už jdou po mně hned, že ho chtějí mě zastavit, aby jsem se nedostal dál. Ale to, že jsme teď na začátku, neviděl. Tak jsou spíš ještě jako lekaví, pak budou i útoční. Ty stopy jsou dobrý. Jsou strašně. Tak to nic nejde vzít. Dobře, tak jdeme do té chodby, kde se pravděpodobně něco stane. Tak tady vidíte, to je ten bug, jo? Nic nestane. Stopa, která se mi tady odráží na zeď. Sekce teda. Tak, necháme zasnout naší lampičku, aby to bylo ještě zajímavější. Můžeš hodit. Počkej, to já hodím právě, takhle, počkej. A teď, hele. To jsi mu ukázal teda. No to nehodil. Ale myslím, že to hodí, než to upustí. Jo, Ečkem hází. Jo, a jo, to je jedno. Tak, co je tady? A kdo to s tebou mluví v rádiu? To já taky nevím. Ten s náma mluví od začátku, jestli to není ten doktor Mercer, víš. Doutníka. Nedokouřený. Jak funguje baterka v telefonu? Což je jedna z otázek, kterou bychom se taky měli použít. To nevím, každopádně je to jako baterka z nějaký baterky, vidíte, jaký to má krásný, jaký to hází kužel. Kužel? Kužel? Mu se říká kužel světla. Jo, ale... Hele, tam něco je. Krbu. Zapálíme krb, počkej. Musím obejít stůl, obejít židli. No, tak. Tu máme. Judy. Takže to asi píše ten doktor Mercer zase jí, že jo? The staff, yourself has been getting a bit too comfortable. Aha, takže doktor si pravděpodobně všimnul na Judy a na ostatních zaměstnancích, nebo těch lidí, kteří tam pracují, že jako nějakým způsobem rozšiřují nějaký pověsti. A nepotřebuji ti připomínat, doufám. Will you and the others have it? Počkej, cože, to má, nerozumím, počkej. I don't need to remind you how well you and the others... Nemusím ti připomínat, že ty a ostatní jste tady... have it here compared to the disease. Jo, že jste tady v porovnání s to, jako... Jak oni jsou na ostrově. No. Tak v porovnání s tou pevninou, na které je nějaký ten, jako ta nemoc, nejspíš ty spalničky, tak že jste jim, jako jsou v pohodlí. OK. Pak jsem tam předskočil něco. Jasně, dobrý. A je potřeba, aby všichni jako pracovali a táhli za jeden pro vás. Dobře, tak budeme táhnout všichni za jeden popravčí pro vás. Dobrý. Tak, co tady dál? To není nic. To je ape. Dá se ape. To není ape. Zavřeme, aby mrtvým klid. Tak, co je tady? Aha, dveře se skvěle otevírají. Dovnitř i ven. Děkuji, že nemohu otevřít dveře. Záchody! Tady něco bude. Nedá se to otevřít, škoda. Ale tady máme indici. Pacient 13. Nic z těch textů je tam hodně. Strašidelný. Prostě věříme, že se tam něco fakt jako zlýho děje. Nic. Nic. Pokrač. Cože? Pokrač. Tady se mezi tím říkají horory, protože ty to vůbec neděláš strašidelný. Za mě to bylo strašidelný, ale... Tak mám to hrát strašidelně. Venku, nech toho. Ty ze mě děláš srandu. Nedělej si ze mě srandu.
samozřejmě, že tam jsou věci. Myslím, že jede špatně, že jsme přišli. Dělám se doma pijo. Jak si jsme nevěděli. Musíš projít tím kanceláři toho Mercera. Rozumím. Někde na jeho stole musí být čudlík. Jak, a doporučujete horory? Asi... všechny z nich jsem viděl. Máte pravdu, jsou dobrý všechny. Rek je skvělej. Či, kudy to je? Cabin in the Woods je taky docela dobrá. Co jsou ty křížky, to jsou dveře? Ne, to je tam, kde jsi sebral nějaký ty... Jo, aha, to, že musím jít jakoby nakonec a doleva, jo? Jo. Musíš teď jít do tý jeho kanceláře a tam něco zjistit. Ne. To už to není. Do tý jeho kanceláře? Byla vpravo tady, ano. Tak já si tam doleva, ty mi říkáš jo. Ty jsi říkáme navigátor. Ano. 60 vlevo. No a teď tu jeho stůl, ho prohledej, bude tam někde čudlík. Aha. Tady někde, jo. Jo, no. už to vidím. Tam bylo nějaký použití. A. Tady si něco někde bude dobře, jo? Co se otevírá? Počkej. Tam vlastně. Za ním. Tam mám tady někde. Počkej, já tak vyjdu tady. Já zase rozsvítím, jo? Abyste to viděli. Děkuju. Po schodech nahoru. Schodech nahoru ne. Blbost, to jsou tady. Tady. Tady se leknem? No, nevím. Já se asi leknu, nevím jak ty. Počkej, jsi to leknu. Nech toho. Ty ze mě dělá srandu. Tenhle člověk je nejhorší. Ethan se ptá, jestli tady jsou nějaký nepřátelé. Ty čarodějnice jsou nepřátelé. Zase jo. Lit flares, jo, to tě ochrání. Ukládáme pozici. Jako, to je trochu něco asi jako když... Mluvit k vám, který vám už je 15 a víc, jo. To je jako, když máte sex a vzpomenete si, já nevím, třeba na během toho dítě. Sexu, třeba na mrtvý dítě, tak to je takhle. A to je v podstatě to samé jako je atmosféra, jo. U mě, když uvidím, jako, připomenu vám něco, co už dávno víte od začátku hry a ještě se to uloží a vidíte, kde přes celou obrazovku se to ukládá, tak to je přesně takhle. No, co to znamená prakticky je, že když tady teď umřeš, tak se objevíš v tomhle místě. Ha? No, tak můžu umřít. A tady se něco stane. Tak tady už... jsme ječeli. Tak ať se to stane už, tak já tady to odevřu. Jasně. Jsou tam nějaký glowsticky? Jo. Dobrý. Je dost možný, že se leknu, protože samozřejmě okay. Leknout se můžu, už jsem tady říkal několikrát. A počkej, tak kam, říkali jsme nejdřív doleva. Vždycky doleva. I know there's somebody here. Já vím, že tady někdo je. Tak tam mi přijde jako film Prokletý ostrov. Je to teda spíš přijde jako takovej ten film, jak tam šli do toho opuštěného blázince natáčet ten film a zjistili, že tam jsou sami bubáci a všechny je tam zabili. Tam furt vidím doleva. To je něco na zemi. Kapitán Amerika. Ne, to je jenom špatný. Zase jo. Připravte se, budete zapínat. Připravte se! Jsou tady bedny. Už jsem myslel, že budu se tý rovně. Tak, připravte se. Pokud se vám podaří odevřít dveře, budete muset zmáčknout dvojku. Tak. A tady jsou nějaký tlačítka, který někdo zmáčknout. Největší sál do dnešní hry. Ano. Další. Další. Dveře. Já se těším, až se leknu. Já se chci leknout. A nic není. Ať se otočím, až tam bude stát. To mě nedělej, to není hezký tohle. A teď... Já už jsem málem na krajíčku mám. Ach, to je sranda. Ach jo. Extrém je něco jiného než duchové, spíš ne, hele. Hele, tady jsem byl před chvilkou, tady jsou ty zrádný bedny. Jste obešel. Já se trošku motám, já trošku nevím, kde jsem. No hlavně si nic nesebral ještě. Už jsem jednu sebral. Ok, tak gratuluju. Děkuju. To vypadá jako nějaká maska. Já jsem se bál, že to je větrák. A teď se kteří lidi jako lekli, pardon. No. Já jsem nechtěl, ale tak zase... Chtěl. Dobře, chtěl. Někdo nás chce jenom vyděsit. Já si vytrvím. A ještě se smát u toho. Dveře, hele. Dveře se zavřou. Tak jo. Ten tady nějaký čudlík někde? Koukám, počkej, hledám. Na přečtení. Ne, fakticky hledám, opravdu. Tady opravdu se snažím obcházet ty zdi.
zkusíme něco najít. To bys viděl, kdyby to by svítilo. Tahle hra nechce, aby se tam nějak jako... A tak Talon 5, to je největší ale ztráta. Talon 5 si totiž vylil pivo do klína. To mě ale mrzí, jako upřímně, to není teď jako nějaká poza. A jaký víno? Ne, pivo. A jaký víno? Teda pivo. Pokračuj. Já se snažím nic tady. Nic není, to bys viděl, kdyby tam něco bylo. A tudy jsem přišel. To nevím. Tady něco bude. Záchod. OK, to je v safety first. Na záchodě. To znamená, když si sedněte a pak tlačte. Bez toho je to jde blbě. OK, tak tady nic není. Zpátky do bláznice. Tak, tady už jsme přišli. Když tenhle bláznice už je takový trochu divnej, že jo? Tam předtím to bylo takový... Ano. Jako ještě okna, tady už jsou jenom mříže. Tak přesně, v téhle hře, ano, a to by byla skvělá pařba. Kdybychom mohli hrát jako asynchronní multiplayer s tím, že vy byste měli nějaký tablet a házeli byste mi sem potvory, ale jakoby chytře, protože, abych tam samozřejmě nebylo moc, protože čím jich je víc, tak už je to jenom jako vyvražďovačka, znáte to, ale kdybyste tam mohli prostě mi tam dávat nějaký potvory, bylo to? Ale už je to vězeň. My jsme ve vězení. Teď jsme ve vězení. Aha, takže tady by to je nějaký násilný, ty bubáci. Ještě nějaký jako vězení s blázincem, nebo nevím co. Ach jo. Ale Vartu, takhle se hororové hry nehrají. A tak co, to mám jako vzdychat, ta hra je hrozná, upřímně. A to nejenom proto, že prostě mě neleká, ale prostě je fakt divná. Kolečko se otáčí. To znamená nekonečnost. Opakující se cyklus utrpení. To znám. Já kazím hru, ta hra se zkazila sama. Jste něco vybavnej. Já se to bude říct. Mám glow sticky, tak si rozsvítím. Obrazy. No ale blikly. Já se bojím obrazu. Tak, tady je paní. Tady je taky paní. To je falešný tohle. Já vím, že tam není, a tak potřebuji se na to podívat. Co říš tam nějaká Franz Kafka? Počkej, tam někdo pláče. Okay. Taky mám pohled. Já se na to koukat nebudu. Ty si ze mě jenom utahuješ. Dobře. Pokračujem. Z mého strachu. To už jsem byl, ne? Ne, jsi nově, nemáš to na té mapě odhalený. Chceš mi říct, jako tohle už to mi podruží? Ano. Oh, fucking Jesus. To už jsem byl. To je ta místnost, kde už jsem byl. To se v téhle místnosti. Aha, jo tak. To dobře, už vzhledem k tomu, že to je nějaký jako zařízení, tak dobře, tak beru, že je to stejný. To šlo mi. Čudlík, který někdo zmáčku. A záchod, akorát všechno je to... To je pro jiný lidi. Máme třetí. Threat level stoupá. Stefan mi to trochu připomíná Bloodline. Hra, která stojí za prd a člověk se bojí jen proto, že neví, co přijde. Takhle, já dohraju tyhle stejnice a pak hraješ ty ne. Zase. Jo, jo. Ne, já, ne, já, ne. Aby to měl vyvážený, rozumím. Musíme udržovat svět v rovnováze. To je rovnováha, to mi bude špatně z toho. Tak, dobře. Já bych taky ale něco mohlo být. Dobře, já takhle. Nevím, co tam něco svítí. To je ten konec. Tam bude ten portál. Okay. Tam doneseme další hračku. Seď se. I know there's somebody here. Taky vím, že tady někdo je. Tínka. Super. OK. Statek flare. Vyvěšený telefon. Jestli tam někdo nedovolá, to je asi. Správně bychom ho měli. Něco tam šustí. Díky, flary. Nic moc vám zatím neděje, to je pravda. Zatím je. Občas tam vyskočíte červenice. Třeba to jako začne být hutný, ne, ale zase. Víte, jak to je v těch hororech, že jo? Tady jsem byl, tady jsem si říkal Kapitán Amerika. To je nagenerovaná stejná věc. To mi
mi teda opravdu kazí zážitek úplně. A nebo tě ta hra tady akorát, tady akorát to není... Vidíš. Dobře, pokud by to bylo braný jako záměr, třeba jako film Cube, kostka. Kube. I když tam taky každá ta místnost byla trochu jinačí. A natáčeli to v jedný. V jedný? Vždycky měli jednu kostku, na to jinak ji nasvítili, je děsně low budget. Jo, na tom to bylo. Ale to je nějaký australský, vi, to je. Kanadský, myslím. Kanadský? Aha, počkej. Use glow stick to search deeper. Jakože jedničku? Ano, to mám. To máš? No a jen pokračuj. Ta hra by si neměla říkat hororovka, což je docela zajímavý, protože ta hra si hororovka neříká. Oni věděli, že nedělá hororovku, ale... Survival. Thriller. Jo, to je thriller. Ne. Okay, tohle je ta zamčená. Jasně, to se pak dostaneme, dobře. Ale něco jiného někde svítilo. Pamatuji, že jsme ty poslední dva získali úplně kousíček, malinko od tohohle z toho. Já si myslím, že už jako jsme zase na konci té úrovně. No. Tak dobře, tak. To právě tohle to naštvalo Jirku, jasně. Kdy tady to vygeneruje blízko. To celý jako pozbíral ty lístky. Probloudil tou úrovní. A pak ho tam zabila ta čarodějnice a on to znova musel celý najít všechny ty lístky, sebrat ten klíč a doběhnout. A ona ho přitom vždycky chytla. Dobře. Tak tady se řešila ta kostka, je to kanadský film, zároveň tam někdo zmiňoval Dead Space. Ano, upřímně, první díl Dead Spaceu, byť jsem se u něj třeba jako nebál, nebo prostě to, tak měl mnohem lepší atmosféru než tohle. A to je hra, která je starší a můžeme jí, už jenom proto, že ji vytvořili lidi z EA, a lidi z EA jsou přece strašně zlí a je to cool to říkat, tady jsme byli. A není na tom konci něco ještě? Myslíš tamhle? Ne, když půjdeš tady a úplně nakonec. Protože ty jsi tam zahnul. Jo, jasně. Tak jo, přišlo mi to prostě mnohem jako výživnější. Jo, tady by něco mohlo být, tady toho je dost. Je to dead end. Škoda. A zase tady... Jak Kapitán Amerika. On se hejbe. Vidíš to? Vidíš to, on se hejbe. To je nějaká... To je bubáci tam. Anomálie. To je prostě nějaká singularita. Tak. Tady nic. Všechno je to oprýskaný. Dobře. Pospíchej. Ukaž, jak vypadá tvoje mapa. Moje mapa je dost velká už. Vidíš to? No, tak když oddálíš, tak bys ještě mohl... Teoreticky je nějaký... Hele, tady ještě jsem nebyl... Tady to vypadá. Tam přesně. Takže teďka rovně nahoru. Jedna odbočka a druhou doprava, jo? Jo. Či jak to odendám tu mapu? I Minecraft je prý víc strašidelný než tohle. To se jako občas jsem se u něj lekl. Jako u Minecraftu se fakt lekám, jako v jeskyních, když prostě nemáš třeba u sebe nic moc a víš, že máš, neseš nějaký náklad, že jsi našel někde něco. Tady špatně jdeš. Tudy jsi přišel před chvílí, bylo to rovně a pak doleva. Druhá doprava to byla. No, a tohle je první. Teprve? Tak, to je jak TomTom. Pamatuješ na naší navigaci TomTom. První fír, přesně, tam jsem se taky bál. Docela jo. A podle Martina Kociana to byl jen bug. Ten Kapitán Amerika, co se hýbal. Hele, dead end. Tak zpátky, zkusíme to samý o jednu dál. Jo? Tak to prolezem, pořádně. Tady ještě mám zamčínu, hele, tady jsem ještě asi nebyl. A nebo se tady samozavírá. Ne, tady akorát jsem přišel, a tady možná a ještě. Podíváme. Tady něco není, náhodou. Jsi nějaká místnost kontrolní. Nějaká kontrolní místnostka. Fanfánek, ale Fanfánku, jako hrál jsi tu hru, nebo jsi viděl jenom začátek? Protože on tady jako beru v to prostě z pohledu logiky. Jasně. A aspoň kdybys věděl, jak se tam ta holka dostala. Si myslím, že jako... Ne, že by to tam bylo vysvětleno, ale podle mě je to tam naznačeno. Nikdo jí tam dál. Tak teď teda fakt nevím, že bych měl hledat ty další kusy. Někdy bude zase ležet někde taková obálka na záchodě. Já bych si nechtěl, tak tam chci. Ale to je ta... To je... Sigil tvorba. Aha, super. Takže až budeme mít... No tak tady jsme každopádně v části, kde jsme ještě nebyli. Už uznávám, tohle mě trochu vylekalo. Už tam mě to začíná jako šolíchat. Co tady doprava?
Tady už někde musí být ta věc. No, máme 4 fléry, takže jsme docela v pohodě, ale problém je, když nemáš, když máš v ruce ten sigil, tak už nemůžeš fléru. Mít tu fléru. Tak bys musel jenom zdrhat. Tak. Ale ten sigil teďka nemůžu vzít, ne? Teď ne, teď to ještě tady není spuštěný. Škoda. Tak jdeme dál. Pytle. Tady jsem přišel, že jo? Ne, tady ten dead end, jasně. Jakou značku má mobil? To je jasný, to je proti strašidlům, tak to musí být Nokia. No Windows Phone teď už vlastně, teď už Nokia není. Víš o to? Už je to Windows Phone? No už to není, už je to Windows Mobile, hele. Tam něco svítí? Něco novýho. Anybody there? Ne. Dead end, alias. Pytle. A počkej. Tady jsme byli. Jo. Tady jsi nadával, že jsme tady zpátky. Tak já se musím vrátit do té první části. Tady už nic není, víš? Tak já se asi musím opravdu tady těma dveřma, tady tím zase, tudy, dostat zpátky do, jakoby do té druhé části, ne? Nebo ne? Jo. Počkej, počkej. Vezmeme se na tu mapu a zjistíme. Mě by zajímaly prostě speedruny tohle, na čem ty jsi končil. Tak. Jsi tady ještě na možný? To je dost možný, no. Takže teďka půjdu dolů ještě chvilku, pak dolahnu doprava, OK. Si tě to pustí. Nic není. To nic není. Už je to Microsoft Mobile, tak. První kapitán Amerika. No, tady na konci tohle už by si tam, tam mohlo něco být. Tam být už něco novýho. Víš, to je ta první místnost, kterou si prošel. První taková, to je stejná, tady ne, tady záchod. Já vím, tady nic není. Je. Safety first, a tady, ne, doleva, doleva, tady. Doleva, ne, to jsi teď přišel. A to jo, ale tady už není nikam jít. Co to je? To musí být nějaká... Jo takhle, jo, máš pravdu. Takže tak, no, okej. Okay. Tady jsem přišel, to je úplně začátek, viď? Třeba bych křídu, chtěl bych se to kreslit na zem nějakou čáru. A já jsem z toho úplně zmatený teda kvůli teď. Nebo bych našel nějaký ten jistič a nahodil bych světlo. A... Všechny čarovnice bys spálil. Přesně. Hele, tam byl jus. To si děláš srandu. To je dobrý. Ono to je jako... Ale jo, to je správně. Ostatně už to někdo i zmiňoval, jsme hlupáčci. Nebo já teda. Jako, začíná tam být táhlý houslový tón. Ano. A táhlý houslový tón, já nemám rád. Začátek Batmana. Ha! Já nevím, jako. Esper se ptá, jestli je to lepší než Outlast. Není. Podle mě. Takže díky Zdeňku, že odpovídáš, ale neodpovídáš za mě. A já říkám, že není. Hele, máme něco na hlavě, sluchátka. Ne, ale, to, pardon. To jsme my. Hele, co tady otevřít nějaký tyhle věci? To prostě nejde. Tam je, no? Kde to? Hej, kráso. To je skovaný ve skřínkách. Skovaný ve skřínkách. No, tady bude ta šestá. Ne, ne inventory full, mini glow stick. Tak víš co, zkus prohledávat ty místnosti, tyhle ty. Blízko, ale toho sigilu. Protože už máš na půlce Fred. A už... Už je ten tón takovej makovej. Takže my jsme tady a potřebujeme k sigilu, to je ta hvězdička. No. A dá se tady to projít doleva? Dá se to projít doleva, že jo? Jo, tu jsme přišli zleva. Amnézii jsme hráli, myslím, extréme. Máš pravdu, světlice by měla mě ukázat ty stopy, kde už jsem byl, ale, on, tady jsi byl. Ale oni už asi mizej, vej? Oni trochu mizej. Jo, ale je, no, to je vlastně pravda, to mě nenapadlo, že ten mechanismus je takhle. Jo, tak dobře. A oni ti, světli, tahle ti prej ukáže, tady povídá Guest 939, ty věci, se kterýma můžeš jako interagovat. Jasně. Tak tady nic není. Topi! No. Já jsem nesmíl zmáčnout tu dvojku. No, to nestíneš. A víš, co je nejhorší? Že mám nula. Ne. Od začátku. No, mám nula. Jo. Celý znova? Mhm. Orosil, tvoje ruka se orosila. Stoupli ti chlupy, hele. Mám, no, lek jsem se. Já musím katrku. Hele, mám první. První, hele, teď už víme jak na to. Rozsvítíme si teda. Jdeme na ty světlice. Taky už se nebojíš, vej?
No, jako... Já si... A tohle jste se lekli? Jo, ale to se stalo... Jo? Takže tak. Už je pryč, neboj. Ty tě threat nula. To bylo nečekaný teda, to nebylo pěkný. To. Co to dělá ta hra? Ještě před 5 minutama tady jako hledáme lísteček. Už nic nehoří, už je to dobrý, Vojto. Tak a teď mám bláto na hřišti, teď jsem se taky lek. Čeho se lekáš a čaj pr... a tak. Takže asi nejsem jediný, který tady nečekal Pubáka. Počkej, já to jsme přišli, já to... To je, ta mapa teď bude asi stejná. Mám jít rovně? Jo. Take on five, Mr. Shitty Pants mi říkejte. Every. Ach jo. Zastav se kolo. Zastav se kolo. Jsi trapný kolo. Jdi domů, si opilé. No, pomáhá takovýhle. Glow sticks. Tak já ho zapnu. Jo. Chceme zapukat, tam by to přeskočí, nebo možná ne. Ale zase když mám v ruce glow stick, tak pak nemůžu rychle zapálit tu fléru, ne? Nemůžeš. Já bych chtěl dovnitř. A tady, hele, už to tady svítí. Super. Máme fléru. A je dobrý. Flér se hodí. Ta se hodí. Aha, tady něco bude. Glow stick, fajn. Další ten. Super. Další glow stick. Ty nás tady se vybavíme. Jako na boss fight úplně jít. Další, 36. Dveře jste opilé, aha, běžte domů. Když nepoužíváš tyčinky, tak nejsou bubáci. Když nepoužívám tyčinky, tak nejsou bubáci. Aha. Ale když je používám, tak tam jsou. Tak jsou bubáci. Tak to je dobrý, ale. Ježíš. Tak, Goofy zeptá, jestli tam náhodně chodí, nebo se prostě za nějakou dobu respawne a udělá smrťáka. Já myslím, že tě honí, ale... Honí. Něco na nás vybavne. Teďka to je takový to nereálný. Teď, jo, tady je ten Kafka, dobrý. On bude hořet, holka. Jo, tak mám si vzít fléru? A nebo hasičák radši. Chytnou... Slečno se trápku. Jí hodil tu klousty. Jasně. Paru. Je to nějaká corruption prostě, totálně. Nedělej takovýhle blbl věci. Tak, tamhle je to tak. Skoro to má do měnku, nebo tak? Deskoj si opilá, jdi domů. Jaha, s těma tyčinkama je to domněnka pouze. Ale zatím se to jako potvrdilo, že jsme tam chodili bez tyčinky. Má další fléru. Žádný bubák. A já utíkám. Jen předěláš, to je Outlast style. Půjdeš nakonec a budu Já se lekám tebe, já se vůbec nelekám toho. No já se lekám toho, takže jsme v dokonalém řetězu. Lidská storožka! Fuj. Takhle se hrajou horory. Piu, piu, piu. Piu, piu. To je po mě co někdo házi. Amnézie. Podle mě to je spíš ten Slender teda. Slender je jako udělaný větším studiem. Teda na to, že si to studio říká Zombie Studio, tak tam nejsou žádný zombie. Tak se nějaký zavřený dveře. To už jsem byl. Dobře, tak zase chvilka klidu. Jdeme se podívat, kde už jsme všude byli. A jsme něco našli. Tady takhle je ten sigil, tady byly nějaký věci. Jasně, takže oči, takže se vrátíme, teďka musíme jít zpátky nahoru a doprava furt. Takže nahoru až nakonec a doprava. Yeah. Takže tudy. Říkám to dobře? Já si jo, tam bylo něco, co vypadalo jako bubák. Aha, já myslím, že mi okolo nějaké.
lidi se víc bojí mě než té hry. Tak to je logicky. A když jsme u té logiky, máte doma Quarko? Cože? Haa. Haleme se. 4 z 6. Tak tady jsme někde minule skončili, ne? Jo, já. Asi. Use glow stick to search deeper. We must go deeper. Můžeme se zase leknu, já se tak, už jsme tady, dobře. Baba. Objevili jsme. Tady byl ten vyvěšený telefon, nezbedně. Hele! Dvojku, jde nám do dvojku! Spalí! Hele, extrém. Když nepoužíváš tyčinky, tak se ty duchové jen spawnují a nic si nedělají. A když rozsvítíš, tak tě zabije. To mi nezní jako bug, to mi zní jako feature. Už mi chybí jenom jedna. Tak gratuluju. Stoupá mi threat level. No to je jasný, proto jsme tam žádný neměli, že jo? Protože... No, je tady zase. Spalí! To, já se bojím tebe! Tak alespoň se něčeho bojíš, ne? Já si nechci bát tebe! Co, tam nic nebylo? Tady něco bude. Kde? Já... Vojta by prý něco rád viděl. Tak, a zase chvilka klidu tady. Nakamuro sled... je tam! Vezmi tu... z flairu a spalí. Já se na tady můžu koukat. Já, ty jsi spál. Výborně. Všechno v pohodě. To vysíláte dneska tuhle hru, protože pálení čarodějnic. No samo. No samozřejmě. Nejhorší je, že až mi dojde tato, tak už nemám. Do pytle, něco najdi. Najdi jiný. Najdi nový. Všechno prohledej. Nejsou tady. Musí. Všude jsme už byli. Obíhám tady jak ocas. To se tady. Je za tebou. Blikala. Kde? Nevím, slyšel jsem jí tam. I já? A když se tam vrátím, tak tam bude. A já už nebudu mít fléru. Tady ještě jedno. Tady jde. A teďka mi to zasne. Za chviličku. Už to zasíná. Řekl jsem to jen tak. No. Ale ještě mám jednu. Hele, tam je nějaká ta věc. Jo, tam už jsem byl. Do pytle, ona se furt spawnuje, mrcha. A jo, tak teď tam necháme. Já se legám tebe! Nach toho! Kde? Ale je ti jasný, že už teď mi fakt nemám. No. Hledej. No, já to vidím na restart tohle. To je přesně to, co se stalo, jako když to hrál někdo. Díky bohu. Ne, to je glusy. To nechcem. Co je na druhé straně? Počkej, tady jsem ještě nebyl. Tady to bude. Zase glow stick. To už jsem byl? Tak, no tady jsi byl, tak do nějakých místností potřebuješ ještě jeden. Není to tady třeba tomhle? To by to svítilo, ne? To by to svítilo, kdybys měl ten glow stick zelenou. A teď jenom musím mít tohle. Ještě jsem měl tady úplně na druhou stranu tady. To stalo, super. Ty nic. To je poslední to. Tady jsou. Můžeš hodit na zem. Ještě říká run, jako. No, tak a já už se nemůžu koukat. Já utíkám. Pětře, teď mi se vidíš. No, ani se... A jo, už jsem pryč. Prostě běhat, musíme to prostě najít, jenom běháme. Tady. Vojto, nech toho, krucina! Co pak já za to budu? To není férový, já se, hele, tady ještě jsem nebyl. Tady jsem ještě nebyl asi, tam byly zavřený dveře. Ne, tu jsme přišli, ty jsi úplně na úplném začátku. Takže to by nic nemuselo být, tak se podíváme do mapy v klidu. Tak.
Hele, to bude určitě tady v té místnosti. Jaký? Týhle z tý řídící, tam jsem nic nesebral. To je pravda, tak tam takže teď se musím otočit. Počkej, jak to je? Rovně, doleva, doleva. A ne tu, na to rovně. Tady. Utíkáme, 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 utíkáme. Doleva. Tam doleva. A rovně. A doleva. Ne, ještě, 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 ještě. Tak. A ty dveře jsem se mě odevřel. Na záchod. Hele, tady to bude. Tady to bude, hele, hele, hele. On to nejde odevřít. Jde? Nejde. Z nějakého pozice. Šestý, šestý. Teďka jdou po nás, ale. Teď jdou po nás. Takže musíme běhat, počkej, musíme se podívat kam. Vidíš, už je tady, už je tady, už je tady. Už jde po tobě, už já se nemůžu koupat. Tak mi nekřič už. Teďka nikoho neslyším, klid. Podíváme se. Tak. A já musím běžet kam, k té hvězdičce? Ano, k hvězdičce. Tady. Budeme chvilku pobíhat, jo? Najdeme někde hvězdičku. Zpátky, rovně, doleva. Rovně, rovně, doleva, rovně, až nakonec, pak doprava. Tady je hvězdička. What the? Rychle, vezmi to. Rychle, to byl bachne. Dobrý, holy bible, všechno zachráníme, tak. No, utíkej, už utíkej. A kam, tak, kam? A to doleva. Teďka už? No, myslím, že teď to trochu přeběhl, ale nevadí, to můžeme vzít. A teď rovně, rovně. Běž, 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 dál, v pohodě. No. Rovně, rovně. A pak doleva. Doleva. Vojto, prosím tě! Tak si vyndej to sluchátko z ucha už, fakt. To je o tom, že to leká, ne zpátky a tady doprava. To je ono, to je ono. Měli jste stupátku, už to nebudeš mít koukat. Já si tě lekám, takže se na to budeš jenom koukat. To ani nebudu vědět, kdy to na mě vyskočí. Jdi do toho safe pointu. I know you're there. Tak. Tak. Ty to celá, jo, mám vědět. Ta nová rozhodčelce vypadá jako pořádný horor. Tohle je trochu divný. Budeme hrát jednoho vytřelce? No určitě, na to tak si těším. Moc. Tak co, tak můžu to sebrat už, nebo... Aha, tak. Takže doktorovy metody jsou někdy nekonvenční, ale nemůžeme se hárat s výsledky, nebo prostě nemůžeme popírat výsledky. Nejenom, že nám pomohli pokročit v té vědě a zachránit životy, ale měli jsme několik svědků, přiznání, out of these dostali jsme... Ale jo, ze stědle z těch... Jako hajzlu grázlu jsme jako dostali nějaké přiznání. Věci, ke kterým se lidé přiznali, byly zkrátka hnusné. Prostě dělal se s námi z nich zle. Nevěříme. Nevěřím a vždycky budu zpochybňovat starého Mercera. Nebo... Nemůžu věřit, že jsem nikdy jako zpochybňoval starého Mercera. No a Exitus říká prostě... Vojta se bojí hry, Zdeněk se bojí Vojty, oba z toho mají ten požitek. Je to, je to lekavý. Je to lekavý. Jako to totálně lekavý. Jako trošku. Mně se líbilo to budování atmosféry, ale prostě už to nebude lepší. Tak souhlasí, ale už to nebude lepší. No tohle je samý, teď už to začíná být pouze lekavý a to je to nejhorší. Hele, souhlasíš teďka, že budeme chodit s minimum těch, aby po nás nešli? S minimum těch zelených šprdliků? Jak chceš, no. Tak máš si právě bábovka, rád si to sluchátko, i hned zpátky do ucha. Radí ti tady někdo tak, nebo spíš přikrazu. Ale víš, že mě tam jako vidí, ale teďka další scéna, pojď hraješ. Ne. Boj, je už ne? Bábovka. Já to hrát nebudu tohle, je to děsí a to ani nehraju to. Mě to děsí. Pokračuj. A to ani nehraju to. Budeš brzo někde. Brzo budeš někde, nebo budu... Ach jo. Tak jo, tak pokračujem. To je nějaký třetí akt, čtvrtý akt? Já nevím. Dokud nejseš ve stokách, tak... Brzo budeš někde. Někde. No, to je moje fotka z dětství. Ach jo. Ach jo. Jak dlouhá ta hra vůbec je? Marden říká... Já jsem se tak v půlce. Jsme tak v půlce. Ne, já... Tak teďka nebudu chodit s tyčkama, jenom aby jsme jako tak objevili aspoň třeba tři.
A pak od tří už začne chodit s tyčkama. Teď ještě nemusíš chodit ani s tyčkama, ani jako nebezpečně, protože teď se nic neděje. Teď ještě nic nehledáš. Ale vlastně tady něco je. Je to ukládá. No, podle mě to je zase ten předěl mezi těma hledacíma sekvencema. Mně se strašně líbí, když jako běžíš a otevíráš ty dveře. Taký hrozně jako hektický. Myslím, že Outlast to mě lepší. Jo, to běhání a otevírání. Celkově, ta kamera v Outlastu byla lepší. Respektive přes ten mobil, ne, přes tu kameru jste koukali. Jo, hodně budeš někde přece. Díky, já vždycky pomínám, to je takový prostě Jardův takový ten, taková hláška. Hodně budeš někde. Ach jo. Tak tady to nejde, tady to přišli, sem jdem. Jestli se těším na tu hru s vetřecem, docela se na to těším. Určitě se na to budu koukat. Nikdy si to nezahraju. Počkej, což když ono, ty lidi, co... To tam nejde vlíst. No. Ty lidi z IGN, to jako komentovat hru Paka. Není můj styl, takovýmhle stylem. Já se spíš na to koukám v Let's Playích, na tyhle hry. Třeba Amnézii jsem prošel pomocí někoho jiného. Hodně budeš jízdy. Tak... Takže, o čem je ten příběh? Prostě jsi školka, něco tam jako zjišťuješ. Vyšetřujete, co se děje v tom v té věznici, v tom sanatoriu, no, je tam nějaký příběh o nějakým doktorovi. Komplex. Plus tam jsou nějaký bubáci. A co jsou ty bubáci zač? A proč? To se dozvíme. Je to, samozřejmě se to právě v těchto částích mezi těma hledačkama se to všechno vysvětluje. Aha, prostě je to tady nějaký. Tak tohle to samozřejmě, protože se tady noví v tomhle z té části vězení, chtěl bych ti dát pár rad, jak to tady chodí. Ujisti se, že stráže stojí... When you open the doors, make sure guards are standing. Jo, ujisti se, že stráže stojí, když otevíráš dveře po nějakých výsleších. Dveře samotný, jsou připojeny na nějaký, pozor, elektrický přepínáč. Který teď si nemohl... Don't worry about... Jasně, teďka to nešlo. Sounds you hear in the pipes. A neboj se nějakých jako klapavých zvuků, který slyšíš z trubek. To nejsou žádný duchové, je to jenom boiler, který touhle s tou oblastí nebo touhle s tou částí vede, nějaký trubky z toho boileru. Broiler asi ne, jsou tak večeři. Občas tady prochází i nějaký údržbář, který tady občas něco dělá s nějakýma trubkama, takže hádám, že asi bude duch nějakého údržbáře, tak jo. Jedem. Jak dlouho vydržela ta baterka, zatím říkám, že hodinu a půl. Hele, switches. Světlo? Switches for the witches. Burn witch! A tady byla nějaká tohle, a to bychom mohli smát dolů, tak hurá. To se co rozsvítilo, hele. Ok, to vlastně není. Světlo. Where is the light? Ok, jdeme tam. No. Tady svítí světlo. A tady se asi lekne. A tady ty dveře jsou dobře. Hurá! Neboj, to je jenom boiler. Uh-huh. Další boiler. Jaká by tě nespálil ten boiler? Myslíš, že pálí? Uh-huh. Dělá hod. Horký. Prvně do toho vles, ale musím, jo. Tak můžu zkusit. To je ten environmentální puzzle. A jako na jedné straně, na druhé straně. Stačí. Uf. Hodně budeš někde. Tak, všechny dveře jsou připojeny. Tak, něco už víš, že jsme tady. Právě se mám uklidnit Minecraftem. Já nemám žádnou flaru. Co? Ona mi mluví z duše. Tam musí přeskákat. Avoid the steam. Co tam řekla ta teda? Nachrá. Tam něco bylo, viděl jsi to? Tam něco! Samozřejmě, že jsem to viděl. Ty, to byla ta čarodějnice. To ale bylo dobrý. To bylo beautiful. Witches. More witches. Burn them. Hodně budeš někde. A tam něco bude. A nebo to vypadne? Ještě nic. Ještě pořád nehledáme nic. Tím procházíme. Aha. Promiň. Za chvíli už budeš něco hledat. Čekaj, tady jsem přišel a tudy můžu jít.
To bylo hezky. Uf, se tam svítilo. A ještě tam něco. Uf. Ne, nebudu starší Vojtu, mi to bylo dostat infarkt. Nikdo mě... Víte, jak čtvrtníček s Podměšilem stopovali nějaký lidi a tak pan dostal infarkt, že jo, ještě mě tady zažalujou. Já bych docela rád strašně jako to jako sebral. Nepřečteš. No to prostě nejde. Nepřečteš, to je ten 37. Je možná ono. Čekej, tak dobře, tak zkusíme. Ne? To je Future Proof Unreal Engine 4. Jak můžu koukat na American Horror Story, to není tak lekavý, tohle je... Mě třeba tohle strašně vadí, prostě tohle mi jako fakt vadí, to je prostě bug. Dobře, tak se smíříme s tím, že ho neseberem. Já ho... Tam ne... LOL! Byla ukazatel ručičky. LOL! Okej, okov. To tam, že? To je hezká grafika. To je určitě ten Unreal 4, teď jdi do té díry. Jo, nevím. Jo, já si jdu napít čaje, to je zelený čaj. Klasika, zelený čaj. Spadnu dolů a tam něco bude, protože tam bude animace, nebo si nic udělat. Nic. Tak tě překvapuje tím, jak neobsahuje věci. Přesně. No, saving content. Tady asi něco bude. Tady asi bude hledání nějakých papírků. Ježiši Mario. Bu. Kop. A hledej papírky. Tam je. Ale co bych dal ještě nějakou tu fléru, počkej, co dám tady. Tady bude. No, škoda. Glowsticky nepotřebuji, tak počkej, jdeme, že tam k ty věci. No počkej, tady nic není. Tam jenom zdálo, Vojto. Podívej, máme fléru. Jsme zachráněni. No, úplně jsme za to. Za vodou. Tak, už někdo z vás se bojí na záchod, milé děti. Extrém. No. Super. Někdo tady asi je. No, zvedni to, ať máme tady větší fret. Hezky. Takže, našel jsem nějaký papír a místnost s nějakou pumpou, asi vodní, hádám. Byly to dva dny od toho, co nás napadly Crowsou v rány. Nějaký potvrdený lítací. Crows? Rána? Asi. Já to jdu googlovat. Někde v docích a zavedli mě do těchto tunelů. No, brána, skoro to vypadalo, jako kdyby mě do těch tunelů spíš jako vedli. No, utíkala jsem hlouběji v panice, když jsem si uvědomila, že někoho vidím, nebo vidím někoho, kdo mě honí. Mm. A předtím... Než jsem se nadála. Byla jsem kompletně ztracena. Můj bože, doufám, že najdu cestu odsud brzy. Crowman píše. To je vranoch. It's empty. To je super. Je tady trochu vlhko na můj vkus. Jdeme doleva. To ty čarovnice tak dobře hořete. Takže tady budeme to hledat. Takže no, už zase hledáš, už máš jednu. Jo. Tady mezi těma věcma tady budeme to hledat, tady v tom vlhko světě. Ježišmarja. Jo, zase chce pirátský vysílání. To. A ne, tak mi asi do... Aha, zase máme nějaký halušky. Tak mi ji dohrajem, počkej, já zkusím halušky, nejdu. Já nemůžu to, to je prostě zavřený. Tady je zase Kafka, tady. Nebo to je paní? To je paní, tohle je Kafka. Ne, to je Audrey Hepburnová, tohle je Matka Tereza. To je nějaká babička. Jo. A co teď mám udělat? Na druhou stranu, opak, tak. No tady zase bude ta paní. Jo. Tam něco visí, tam někdo visí, tam je někdo pověšený. A ježiš. Nepříjemná. Co dělá? Au! Mě to bolí, tady mě přejíždí žilku židlí. Řekni tomu něco. Strach společně se smrtí. No, kvůli to by jsem tady vyčerpal tu fléru, jak jsem se lekl. Doufám, že tady v téhle stí bude, a jinak ne, jinak když hrát. Máš štěstí. Díky bohu. Tak jsem byl. Spíš doleva. Jdu rovně. Možná se vracím. Ne, nevracím. Dobře. Dobře. No, dobře, to je relativní pojem. Jdeš rovně. No, díky, dáš flera. To je... Se cítím mnohem líp. Hele, lísteček. Lísteček. Ťap. Výborně. Už je to trochu víc chytlo, nebo máš stejný pocity? Více lekám. Jak už tam jsou na scéně ty kreténi a musím před nima zdrhat, tak už je to takový jako... Už se víc lekám. Tej, Vojta dodává atmosféru.
A samozřejmě se bojím Vojty, což mě teda jako štve, protože tam vždycky ječí, piští, jak by ho na nože brali. Tak, pro Fremena byl nejlepší horor japonský, když cikády pláčou, ovšem to bylo spíš o vyšinutých postavách. Pro mě jeden z nejlepších hororů je také japonský, jmenuje se... Chvilka napětí. Takže počkej, mám se tady postavit pod palející vodu, když je to Unreal Engine. Já slyším. Ano, tady něco bude. Noroi. Ten film, co je ten japonský, se jmenuje Noroi. A je asi 3hodinový, nebo strašně dlouhý. Má strašně pomalý tempo, jako většina japonských hororů. Ale je neskutečně skvěle vygradovaný, fantastický, strašidelný, jako zpočátku jako divnej, nesouvisí nic tam spolu. A ježiš. Takže teď nastala doba, kdy zapínáme. Protože jsem řekl a slíbil jsem to a já svý sliby, pokud to jenom trochu jde, plním. Už máme 4. Máte problém seleknout? Kupte si Vojty. Už máme. Klusy. No, to by mě taky zajímalo. Ta holka mi čte myšlenky. A je. To jsem si teda vyplácal fléru zbytečně. Tolik povyku pro nic. Já jsem nepovyknul. Všiml jsi si, jaký jsem hrdina? No, okej, ale. Já se těším, až budeme hrát Child of Light. Taková antiteza týhle hry. To jsem byl, ne? Jako, že... No, teď se... Ne, teď jdeš rovně. To je nějaká... Koukám to takové. Koukám to takové. Tak kde je? Ďapeta, ne, slyším. Tady jsem všude byl a chodil. Ach. Tak hrdino, s jednou flérou. Je krása, to je snad to. Asi se odsunu trochu, abych ti tady nepřejel žilku. Šantři. No Viku, ale jako ten horor jako není lekací na téhle bázi, ten tříhodinovej, to je jako, on jako je hodně pomalej a proč tam dějou takový divný věci a až poté jsou jako strašidelný a je to skvělý. Bude třeba objevit někde už, Noroi, ten závěr. Už mám 5. No, ještě potřebuješ najít klíč. No, už se probíhají asi. Už se budem probíhat. Tam čekaj, že tam a ty se vracíš. No, potřebuji doprava. A tam někde to bude, ne? Počkej, já se vidím do mapy. Takhle to je namalovaný úplně strašlivě. Víš, jako, že to jako... Tady nahoře úplně nahoře, nebo tam to bylo to? To možná bylo slepý, ale počkej, tak se ještě vidím ještě... Tady doprava to... ještě zkusím, úplně na konec téhle chodby, jo? Okay. Nebo to, pak to je tudy, jo? To je jako nahoru. No, ne, to je jako tady. Ty neumíš takhle, jako na konec tohohle. A případně doleva doprava. Tak. Hele, tady už jsme objevili tohle. Na hry se nejraději dívám, když je tam Vojta. Má sympatický a hezký úsměv. No vidíš. No a co teprve, když mě tady zde někdo těsí a jeho čarodějnice. Ale tady bude 6. Sadíme boty. Ne, tam bude flera. Ne, nic tam není. Ale jak nic není, člověče. Tady jsem byl, nebo nebyl? Byl, nebo nebyl. No, okej, okay, už to chápu. Teď ještě ten klíč musíš najít, nebo ne, teda klíč, tu bránu. Pustíme, co slyšíte. Já se tady upustím nějaký... Já jsem se zase slíbil, že nic to prostě nepouštěj. Ne, nepouštím, jenom si tady otevřu obrázek sponíky. Počkej. A budu se na něj koukat, když budu potřebovat uklidnění. Tak kam teď teda? Tak zkusíme úplně nakonec. Jo, myslíš, že do té klikatý chodby? Hmm. Takže... Ačkoliv ten konec bude někde tady, podle mě, jako tradičně bývá na téhle straně, té mapy, tak tady to je nějaký podezřelé... Ne, počkej, já už vím. To bude tady. Nebude, tady je konec. Okay. Dead end. Slyšíte ty housle? Zase začíná Batman. Nej. To jsem bude dobře.
Ne, musím jít do té klikatice. Tam to bude. No, no a teďka doprava. A pak doprava. Rovně a pak doprava. Ah, Flára. Díky Boku. Tady doprava. A tady dole. A už tam něco je na zemi. No. Kluči, aha. Už je asi sebraný. A kde máš něco na zemi? Už ne, tam jsem myslel, že jsem něco viděl na zemi. Tak to bude něco dobrýho. No, konec. Tam však nic, no. Tak to jsme byli v klikatici. Tak, takže zkusíme na druhou stranu proti klikatici. Tak, já tady s lidmi budu sdílet. Vedle té kresby je krabice, kterou si neotevřel. Vedle té kresby je krabice, kterou si neotevřel? Já vůbec nevím, kde byla kresba. Hele! To jsi přišel. Fakt? Hm. Tam to takhle svítí? Jo, máš pravdu. Ne, tudy jsi odešel. Takže já nevím, teď, já myslím, že koukáš tudy, tu musíš projít. Teďka zkusím nakonec úplně týhle chodby. Okay. Úplně jako nakonec, úplně a uvidíme. Systematicky tady prostě prolezem, tady už se nemůžeme přece ztratit. Ale máš pravdu, že tam něco bylo, ale já jsem úplně nevím, kde. Včerejší tip na fotbal mi zase nevyšel, člověče, já jsem sázel na rohy, nakonec. Dal jsem over 11, a vím, že v nějaký 80. minutě už bylo over 12, takže to bylo v pořádku. Já jsem vyhrál, protože já prostě taková, tak já nevím. Opravdu, crash. Potřeboval asi nějakého průvodce těmito krásnými kobečkami. Pojďte se mnou, vypočte. Tak kdybychom někdy udělali nějaký tematický týden, třeba Blizzard týden, Maxis týden, to spíš o letních prázdninách. To je taková věc, kdy potřebujeme mít týdny tematický. Já už jsem byl, tam už jsem taky byl. Leda úplně jako se otočit a na konci té chodby, vedle toho sluníčka, takhle blízko by to k sobě přece nemělo, ne? To asi ne. Po tobě bude chtít nějak chvíli běhat. Ježiš, to je takový sprint. Ta holka bude mít takový pevný placky na nohu. Když se otočíš, tak tam nebudou nějaký postupy dál. Okay. To není krabice totiž, to vypadá jako krabice, ale je to shooter ve tvaru krabice. Krabice. Tak já fakt nevím. Když se otočíš, že bude tam nějaká holka. To tam asi bude, no. Tak já fakt nevím. Ani jako návod na internetu nenalezem, když je to náhodně generovaný. Tak teďka půjdeme a první odbočka doprava. Tady něco, lehce. Tady už jsme byli. To jsme otevřeli. Tak. To znamená, tady doleva, to zkusit ještě projít jednou, co tam, jestli tam náhodou něco nebude. Rozsvítíme si glowstick. Vado Entertainment mi říká, ještě škoda, že náhodně neupadne, tak to už by mě asi to fakt naštvalo. Dobrý, ale tě, při tom běhu, že jo? No jasně. To by nabudovalo tu atmosféru úplně, jasně, jo, vygradovalo jí to. To ne, to bych nedal. Tamhle je to, ne. To jen padá voda. Taká divná voda efekt. Tam pak to probereme ještě. Threat level je super. Tady nic. Tady jsi našel právě něco. To jsem právě. Ale, ne, on nesvítí. To jsem všechno tyž vybrakoval. Už tady to není. Vrátíme se tady zpátky. Na tu hlavní rozbočovačku. Pak doleva. Pak samozřejmě půjdeme doleva. Doleva a prozkoumat tu druhou větev. No to musím taky byl moc krát. Tak já už nevím, teda jako tam zjevně jako takhle se vrátím nějaký na začátek ještě, jako by do té první části. Jako úplně na začátek a zkusit tu dolní, tuhle část. Tam přesně ještě něco musí asi být. Takže no. To je rovně doprava, no, já vím. Prostě s tím moc páráme, no. Pára, páráme, já bych taky teda posunul dál, já prostě to nevidím, kde je ten poslední kousek, že jo, zase tak. Mi to chybí někde. A doleva? Ne, už se přeběhl. Tady doprava. No, takže jako tady taky uzavřená nudle. Tak se vrátíme úplně na začátek. Jakože by tam... Jsem to prostě někde přehlíd, no. Tak. Nic. Jo, vlastně tu dál už nevyskočím. V té klikatý chodbě chameleone jsme už byli. A tam jako už nic není.
A počkej, vpravo je krabice teraz, no to já prostě, když mi to napíšete, co ukážete na YouTube, tak to má bohužel minutový zpoždění, takže ještě jednou. Ale říkám, tam jsou ty šutry, které vypadají jako krabice. Tak hele, to je taková ta klikatá chodba, na konci klikatý chodby, nic. Vezmu to systematicky od toho, kam vlastně můžeme jít, jo. Okay. Levá, prava. Můžeš se tuknout do tohohle, proč to svítí? Nebo jen tak, že to svítí? Okay. Fajn, nic tam není, tak. Takže to byla klikatice. Ještě jednou, i když jsem byl proti... Tam jsi byl. Tak. Teďka tady takhle vlezu přece jenom ještě. Okej, okay, zvuk v pohodě. Nějaký dávám zvuky. To? Dobrý. Tak. Tak, protože... ta holka má tetování, to jí se jí objevilo na začátku hry. Teď jsi trochu lek, teď se jí jako dobejvá a je to, jako je to divný. Tady slyšíme ty zvuky jako reálně... Počkej, to se zase vracím zpátky, ale jsem byl proti blbě, že jo? Ano. Jo, tak, teď se musím otočit. Tak na tu první. No jo, jenže to je prostě... Tak já budu stát. Nestůj už. V chodbě vpravo je šutr. Hele, tady, to je ono, ne? Díky. No, ale pořád nevíme. Nemám ten konec. Pořád nemám ten... A teď je honí černice. No tak to je dobrý. Jak se podíváme ještě, jak se dostaneme do té... Ne, jo, všechno jsem se teď znamená doleva, nakonec a doleva a budu moc sebrat tu věc, jo. Ale pořád nevím, kde je ten východ. No, a to potom nebudeš moc... Tam jsem byl? Tohle si prozkoumal, a tohle si prozkoumal. Že tady přišla paní uklízečka nám tady dělat zvukovou podporu, takže to už asi já nemůžeme ani... mít. Tady a si nemůžeme ani zhasnout. Vezmeme tu věc a pak budeme hledat. A můžu mít fléru pak, nebo ne? Ne. Aha, to je dobrý. To nechci teda. Hmm. Tak tady budeme se ještě projít. Co když si ti objeví ten konec až poté, co vezmeš ten... Tady se podívám... Ne, počkej, tam už jsem byl hodně. Ještě zkusím... teďka zkusím jít doleva a pak doprava. Tady doleva. A pak doprava. Ať už je tam konec tímhle obrovně. A nic. A tady na konci tohle. Teď doprava. tak vezmi tu. A třeba se objeví pak. Jdu vzít knihu, ej, nebudeme trdlit. Stejně to není tak rozlehlý, aby se to nemohl dělat podrobně. Počkej, už jsem moc daleko, ne? Mm-mm. Ne, ještě ne. Dole, někdo mi říkal. Neviděl jsem dole. Ale to je asi reakce na to, když jsme to měli zpoždění. What the hell, to si říkám taky. To není ta kniha. Pusty! Mandragora. Ne, to je nějaká postavička divná, vidíš? Oblečená, to je nějaký upírek. Fuj. Tak jo. Tady přijde buff, no. Fuj. Mně už ani ty čarodějnice přijdou nějak zvlášť nebezpečný, říká Vartu. Mně už taky moc ne, prostě se někam mám jít. Jsou tady někde. Chvilka kličí. Já se takhle trochu stáhnu to z ucha, aby to na mě nekličilo. A já fakt nevím kam jít. Na začátek možná. Pěkný. Hele. Chyba? Není? Aha, takže týdny, které následovaly nějaký crashy nebo nějaký haváry, byly pro mě testem. Tyhle si tunely byly předtím renovovány, před válkou renovovány. Udělali je větší pro případ, že by se potřebovali skrýt před bombardováním. Ale to je pouze
Aha. Aha, ale pouze to vytvořilo jakoby past pro těla. Jo, že jakoby pak tady asi zemře. Když vodní úroveň vystoupá vzhůru, nebo dostatečně vysoko, spodní proud do nějakých kanálů může být docela drsný a v tuhle chvíli je to všechno, co... Cože I can do. Všechno, co abych, se snažím, abych se nepozvracel z toho smradu. Co tady cítím, je to nějaký mix, nějaký slaný vody, zapuchlý slaný vody a nechutný sladký nějakýho sladkýho zápachu hnících těl. Jsou tady a... Find them and Olive. Olafe, vyšlo to i na PlayStation 4. Jsou tady a všechny asi najdem, nebo jako... We'll find them all eventually. Všechny je nakonec najdem. Všechny je nakonec najdem, ale nesnáším tady to místo. Ale... Okay, faster here. It's as if... Jakoby tady ty věci rychlejc hnily. A to je ale předtím vůbec nebylo, ne? No, jako je to nový, takže dol doprava. Já jsem jí kopnul do držky. To je dobře jsi udělal. A tady zase nic není. Zase je kopnul do držky. Tady si... Aha, to ještě tady dole. To půjde, děcka. V klidu. Čím více třese monitor, tím více Vojta bojí, asi tak nějak. Furt nic. Já jsem dělal držky. Nevím, nevím, kam jí. Všechno to oběhni. Běhej po levý straně. Nakonec tam narazíš. Nerozumím, jak po levý straně. No, vždycky drž se levý stěny. Nejde to. Levou stěnu držím. A tady jsem byl, že jo? Všechno to vypadá stejně. Vypadá. Kdyby se nenaspoloval tady, tady jsem běžel, tady je konec. Co by běžel k tomu, k té díře? Teďka doleva a k díře. Můžeš to zkusit, no. Podle mě se tou dírou nedostaneš. No asi ne, třeba tam je konec. Já fakt nevím. Se zeptám, kdyby náhodou třeba už internet věděl. Ne, nejde to. Haló. Nejde to. Jo, počkej, já už možná vím. První odbočka vpravo, druhá vpravo a nakonec. Uvidíme, co to udělá. No teď mně přijde, že to jako otevřelo nějakou novou část. No, že druhá. Druhá je tohle? No, to je prostě to zkresluje, ne? To je ta první. Ale můžu se podívat i sem. Tady je ta klikatá. Není. To je naopak. To je proti tý klikaty. Tak nechceš jít do tý klikaty? Myslíš? No, tak je taková zvláštní. No, vůbec nic zvláštního ani není. No, to je klikatá. Je to klikatá, no. Což je divný, protože všechny ostatní jsou normální. Tak, tak dobře, tak já tady půjdu tady touhletou doprava. Očekaj, tady moc nevidím. Vlastně přeběh. To se přeběhne. Ne, tady. To je doprava a tady nakonec by mohlo něco teoreticky byk. Já tady jsem taky byl. Tak to je v pytli. A ještě úplně nakonec. A tam zase bude jenom šutra. A tohle není bedna, jo? Prosím nás, to je kámen. To je kámen. No, klika, jo, oni, lidi jsou trochu zpomalený, takže teď... A spálíš tu jako pavučinu? Naspátky rovně a pak doleva a spálíš jakoby tu pavučinu. Jaká je tam ta jakoby pavučina? To vůbec někde je pavučina. Jo, že by si tu flérou pálil něco. Ale teď tu fléru přece nemůžu aplikovat, ne? Když mám pocit tu... No. Můžu to zkusit? Ne, je to. Hmm. Držím sigil. Tak třeba tím sigilem to spálím, ale já fakt nevím, jakou poučinu. Tak, no, tak tam zkuste... Tak já budu tady jako stát, tady na křižovatce budu stát. Jo, ale mě řekněte, kudy od křižovatky, protože já jsem si fakt nevšim. A se tam do chatu. Tak stojím tady jako na té křižovatce, rovně přede mnou je to sluníčko, tam jsme si vzali ten sigil. A stojím na téhle, takže od téhle křižovatky, kde teď stojím, tak mi řekněte kam, protože fakt nevím. Jo, ale s tím silným proudem, to je jasný, ale kde je silný proud? Není tam nějaká na otáčení nějaká záležitost? Jo, jasně, to je taky pravda. No, to světlo tady, co? A to světlo někdo tady, tady je? Tady za tebou. Někde nějaká... Jaký kaben. Musíme být, jo, jasně, musíme být takový jako... Aby, že nám ta hra jako se nám to snaží jako naznačit. Dole vpravo to prozkoumat. No, jsme teď tam byli. Ale vpravo nás tam honila červenice. Já fakt nevím.
jsem ještě nebyl. It's empty. A tady jsem ještě nebyl. A jsi sebral tu mandrgu. Jo, tady jsem za tu vlastně. A že tady byla ne... Obyčeno. Hele, hele. Ne. Nic nevidím, nevidím. Ne. My jsme tohle z toho odevřeli. Vypadá jako divně, co tohle? To je hodně divně. Nejde to. Nic. Tak zatím jako nejpřesnější rada je jednoduše to znovu prohledej celý. Uch jo. Ty čarodějnice jsou strašidelný, když tam jsou, ale když tam nejsou, tak je to trochu nůďa. No právě, no. Nepřeběhl jsi tam něco? Nějakou tu místnost? Vidíte na mobilu ten kruh? No tak vidím na mobilu kruh. Nahoře. No. No, to taky víme, že když nám bliká hodně displej, takže jsou blízko duchové. Tady to jsem vzal, já vzal. Tady jsem byl. Ne, to je všechno takový stejný. Všechno je to stejný. Tohle už je trošku takový frustrující, no, to je pravda. Ale počká, ještě zkusím jednu věc. Jasně, hele, podívej se. Všechno to. Ne, vidíš, hele, jestli si všimnete tu mapu, já tak ji přiblížím ještě malinko. Tak jsem to možná, ne, tak se mi to asi zdá. Co? Ne, vidíš teďka ty čáry na konci vpravo? Mm-hmm. A když to, jsem to přibližoval, tak zase takovýhle čárky se objevily. Vidíš to? Jakože pod tím jako, naznačuje to, že tam je jako chyba té mapy, která se neodkrývá a tam jsou neodkryté části? To je zajímavá možnost. Mně se to není plac, ve kterém se může vygenerovat průchod. Zavolíte Ghostbusters. Tak, a jasný prostě. Potřebujeme Billa Mario. Či to už nechci. No jo, skočit do vody, proudy, to je jasný, že mi to jako... Za náma se rozsvítil. Víš, za náma se někdo zase rozsvítil. Se zbál, že to je červenice, teď. To ne, ale to je nějaká... A panenka nic neumí, to je jenom klíč, který musíme otevřít dveře dál, ale zatím nemůžeme najít ty dveře, což... Hele, běžte na, každá, ta na klikata... každé odbočce, běžte doprava, tak to projdete spolehlivě celé. Ta klikata... Klikata, tady ta cesta mi to nějak jako štve. Tady něco... Tady přece není, jo, tady je jako voda, vidíš, tady je voda. Jo, tam takovou voda, ale to není tady na konci klikatý cesty. Když, cestě. Hele, když stoupne dostatečně, tak je to tvrdý v té vodě. Takže my tady musíme, jako drsný, harsh. Takže tady musíme něco jako s tou vodou udělat určitě. Tak počkej, půjdeme po těch trubkách, jo. Už tady si myslím, nemůžu. Tady trubky končej, tady trubky začínají. Zkusím po trubkách, tady jsou rozdí doleva. Objeví se tady někde? Hele, tady se objeví trubky. Zkusím po trubkách. Trubky nic. Trubky tady běžej, trubky. Já tady končím. Teďka jdou doleva. Aby tam byla místnost. Ačkej, my jsme tady měli objevit. Tak. No, jsem to. Tady jsou trubky. Trubky jdou nahoru a sem. A tady asi končej. Obě. No a tohle už jsou zase jiný trubky, jo. Takže to taky není to trubka. Jsou trubka. Trubka, potrubka, tady jsou ty trubky. A tady je ta místnost s těma věcma. Když tam půjdeš? Kam tam? Za sebe. Aha. Tady doprava. Jo, že by jako teď se něco zaktivnilo? No jasně. Tady něco bude určitě. Možná. Ne? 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 Ach jo, hodně budeš někde. Tady jsme byli, že jo? Tady jsme vzali nějaký... Byli jsme tady, no. Aha, zpět tam, kde jste sebrali ten sigil, zároveň i východ. Dobře. No to si ne... To si... Tak... Bubák... To není možný, zpět za... No tak je to možný, ale to je snad jako... Nesmyslné. No jestli tam budeme, tak se pak jako posměju. Tak to hodně budem někde asi. Tak to hodně budem někde. Doprava. No díky bohu, že ne. Není. Tak teď už je to spíš nuda a frustrace. Pokud ta hra je rozbitá, tak je to zlý. Tak já se jdu tady podívat na nějakej. Tak právě až ucítíme sladký zápach. Tady teče voda. Tak kam teče voda? Co říkají lišky a kam teče voda? Lišky. No, tady nějaký chlapí tady teče voda. Prostě hraje Rewind. Stál si panenku. Samozřejmě ta jeho mapa vypadá trochu jinak. Tady se stejká voda a teče furt sem. Slyším tady nějaký nezbednice.
Dobře se stejká voda pořád. Jdu. A tady bude tečet do zdi. Super. A jsi jel proti? No, jenže ten chlapík, ne, jsou to prostě nějaký, nějaká mříž tam je. Ale kde to no, má? Nebo, alebo jak to vypadalo? Jako? Vypadá to jako mříž s namalovaným svíticím. Jasně, a jako mříž jako pod tebou? Ne, aha. Ve stěně. A je to velký, takže jako nám se to tam asi nenaspawnovalo. To je blbost, to někde musí být. A jestli ne, tak se budu tak jako fakt budu zlej. Tady nemůžeme být zaseknutý tak dlouho, že? To už je hamba. Teda ne naše, je tý hry asi. Ta mapa není tak velká. Dobře, tak jo, tak fajn, tak jestli hledáme, tak dobře, tak... Jestli hledáme to, nějakou mříž, tak se takhle vrátím úplně na konec týhle z té celé chodby. Jako všiml jsi, že už nejaká nejsou ty čarodějnice vůbec? To zvláštní. Ne, já jsem ani úplně na začátek. A teda ještě jednou naposledy, projdu úplně všechny cesty, které tady jsou. A když už teda vím, že hledám nějakou mříž, tak hledám mříž. Na druhou stranu je to mříž, kterou jako když na první pohled vidíš, tak ji jako poznáš. Je to... Tak, dobře. Nahybám klikatice, už tady začínám znát jako na spaměť. Hledáme mříž, žádnou mříž nevidím. Mříž není. Není, dobře. Tak, utíkáme zpátky, naproti. Je chodba, která je krátká relativně. Fajn. Nic tady není. Žádná mříž. Žádná mříž. Čekaj, můžeš se podívat doleva? Ok, to je nějaký kabel jenom. Tak. No, musíme najít černý wigwam, tak a je to. Prostě, Twin Peaks. Hej, všude. To je zase klikatita. To už jsem klikatita, já jsem to přebyl. Tak. Dáme první část tohle. Čarodějnice už to přestalo bavit a já jsem na tom podobně trochu. No, no už tak mi to nebaví. Jestli ale najdeme tu mříž. No to tady jako bylo svítí. Podle mě to je jenom jako ambientní. OK. Jako, kde vůbec zdroj tohle jste vzdělit? Nějaký kabel. Okay. Dobře, tak. Jdeme doprava. Co nás tady čeká? Vpravo nás toho čeká dlouhá chodba nakonec. A něco lehce vpravo. Takže, jdeme, hledáme. Žádná mříž nevidím. Nevidím mříž. Čarodějnice to zabalili. A fakt to nebylo dole? Takhle... Stejně všechny čarodějnice zkopal. Asi jo. No já jsem jim dal dobrou čočku jako. Jsem rád, že jsem to neviděl. Tak jo, takže tady nic. Tak, tady doprava. Tady dole vpravo všichni říkají, tak jo, všichni, pár lidí, třeba Marden. To víš, že to bude na tom místě, kde jsme našli ty nový ty? To je tady ta mříž, ne? Je to mříž ve zdi a je to obří mřížová stěna, jako brána. Takže jako poznáš ji na první pohled. Tady. To úplně jako není systematický, to jsem úplně nechtěl dělat. To je jako. Nová část. Ale krá, není, tady jsme dávno... To je ono, tamhle to je. Jo, ty jo. Jak je to možný, že jsem to neviděl? OK. Tady je otevřít, protože tahle čarodějnice mě teda docela nesmála. Oh, tak dobrý. Úplně vidím tu čarodějnici u psychiatra. On se nelekl a ještě mě kopnul. Tak a má pravdu. Tak jdeme do toho checkpointu, save pointu. Jo. To jsme se docela zekli, viď? Čím více píšu tenhle deník nebo to, tak tím to mám radši. Všichni s náma slaví! I took to wonder, takže... Toulal jsem se těmi tunely trochu a našel jsem starou místnost s nějakým čerpadlem. Chtějí tady něco co udělat? Co? Slyšel jsem, že tady chtěli čistit splašky. Aha. Udělat z toho pitnou vodu. Pitnou vodu nebo něco takového. Guess it never really got that far off the ground. Asi se to nikdy jako neodpíchlo. Nikdy se to nestalo. Nicméně to je jako moje štěstí, je to tak? Mm-hmm. Mám vlastní soukromou. No jasně, mám vlastní osobní kancelář se stolem. A i kterou můžu použít, když ji nepoužíváme. Můžu použít doktor Mercer. Je to skoro jako moje vlastní malá pevnost. Tohle vystřihneme potom ze záznamu. Tam nebude tohle boudin. Myslíš? Ne. No to nejde. No, musíš rozpohybovat bridge. Ježišmarja. To je v pohodě, to je tady v okolí někde. Já ten první prvky nejsou nikdy.
někdy strašitelný. Opravdu, to není co příčin. No, teď se dostáváme totiž do té jako... Do pevnosti. Do jako větších finále. No, téměř finále a tam je to příšerný. Téměř finále? Hmm. Že pak je tam ještě to finále. Ale velnes. Hele, tady něco hoří. Jeden z nových strážníků chybí. Moc často sem nechodíme, ale Mercer nás požádal, abychom ho našli předtím, než se zaplete. Jo, než zaplete do práce, kterou tady děláme. Doufám, že je to na snad v pohodě. Tady jde hoří, dobře. Tady to hoří. A, tady máme další příspěvky. Soukromé sbírky. Mercer mi řekl, že už nemohu chodit do mojí kanceláře. Řekl, je tady příliš práce, kterou kterou musím udělat, aby jsem šel dolů, kdykoliv chci. Že tam je příliš mnoho práce a že nemá čas na to, aby... Já nevím, překládat angličtinu, já tomu úplně perfektně rozumím, ale nedokážu to prostě přeložit. Abych chodil takhle furt dolů do toho, snažil jsem mu vysvětlit, proč potřebuje tuhle svůj kancelář, že mu pomáhá jako vyrovnat se se stresem, ale jemu to jako to nezajímá, toho Mercera. Nic jiného nemůže napsat, protože... Ne, že nemůže nikde jinde napsat, nebo psát, protože tady je jediný místo, kde se cítí jako, že sám uvnitř hlavě vlastní hlavě. Jako zlý věci. Je to divný, nikdy jsem se necítil osamělý tady dole. Působí to, jako kdybych byl se svojí matkou, ale ona před lety už zemřela. Takže tady je nějaký druh jako přítomnosti, nebo tady cítím nějaký druh přítomnosti a nemohu se jako toho místa tady jako navažit? Cítím, nebo... nemůžu to jako vzdát se tohle místa, jo. Cítím, že sem patřím. Ok, já taky. Jsem sedím v redakci. Pěkná. A to je on. Asi jo. Cože? Tam pěkná fotka. A to předtím? Že já jsem taky patřím, že jsem v redakci. Taky nemáš nohy. Tak děláš šlápoty. Nic. A já si tak povídám. Vlastně teďka už můžu tady. Já jsem blbej, dělám tady glowstick, přece už nemám v ruce tu věc. Ne, já tebe nebudu skákat, no. Budu dělat, budu děsit, ale tohle je zase ta adventurní. Výborně. Tam dole byl ještě papírek? Našli jsme ho. To je z někdo úplně jiný, našli jsme ho. Tam to první psal ten strážce a tohle jsou ty, co ty drzí. OK. Chceme to přejít celý, no, asi jo, když už to hrajeme jo, jasně, dvě hodiny. Jo, jasně, a to je ten pacient. Dvě hodiny, tak za chvíli to máme hotový. Cože? 13:13. 13, ok. 1:3, 1:3, no, to je, že ten pacient, který z těch prvních... Ne, to je B. Pečka, tam bylo B. Ne, to je 13:3. Hodně budeš někde. Hodně budeš 13. A žijou tyčky. Doktore. Udělal jsem to, o co jsem mě žádal. Pacient 13, nebo záznamy pacienta 13 byly zničeny, všechno jsme spálili. Jasně, takže co už nosila? Nikdo nezjistí, co, no, jo, aha, jasně, co nosila, co používala, co vytvořila. Všechno to spálili. V nějaký peci to všechno dali. Jak jste věděl o té staré peci tady dole, v tunelech? Nikdo, vypadá to, když už nikdo po desetiletí vůbec nebyl. To je nějaký divný. To je trochu divný. Ještě jeden. Aha. To aspoň měl být původně ten... Kdyby jsme už hledali, tak byl červený tenhle. Tam další něco? Nebo tady jsme to něco... Teď jsi spustil tu elektřinu, takže by si možná mohl přivolat ten most. Jo. Takže ten byl tady? Ne, to je ještě tady. Ten hlas v telefonu mě trochu štve. Nevím, kdo to je a nevím, proč nám to všechno říká. Divný to nevím. To je z Karlína toho. Pěkný fotky, jo, super. Soukromá dvírka.
Ona je pacient 13, no samozřejmě, že ona je pacient 13. To je ona? Můžu spadnout dolů? Nemůžu. A měl Engine 4. Že jak tohle vůbec mohli vydat jako hru a ještě se o tom tak jako bavili, že to je Unreal Engine 4. To je prostě, to úplně jako poškozuje dobrý jméno toho Unreal Engineu. Ještě nemá žádný jméno. Ale si ještě dám teda jedno. Zasni, zasni na chlubě, zasni všude. Zasni s hlavama, všude. Hej, nemají co. Je to doktor Strossmayer. Doktor Sova, prosím vás. To je zajímavý to. Nejde to, tady se prostě uklíní. Tady se prostě dneska. Počkej, tady byl. Až uklid odejde, tak já... Hele, my jsme venku. No výborně. Halleluja, my jsme venku. A už je to tady. Zdravá malá věc. Plavní. Počkej, musím plavat? Ne. To nejde. Nějaký město tamhle. Dálce. No, tam nějaký město. Tam se mají. Nejsou na opuštěném ostrově. Plném čarodějnice dalších bubáků. To je tady hustý. Hele, krabička. Dekorativní. Fláre. Výborně, a first aid. To nám nedá, to je pěkný. No to je zase, to je karný pořád. A už se bude konec, no? No, přichází lesní bubu. Musíš něco přelíst tím spacem. Jo. Tak vypadá to tak na přelízání. Deep spacem. Devítkou. Nende. Nende. Co tamhle s tím boilerem něco? Jo. Jo, já vím, tady se ten... Tak, jihří seknul. Teď ti zpátky. Jo, tak bude fyzika. No jo. Už to vidím. To je, jako, nikde ve hře to není použitý, ale... Jo, to, tak tady jsme se teďka trochu použili to, co jsme teda viděli u Jirky, jo. Ne, jo. Ohýnek. A ten boiler jako se vyhodí do vzduchu. Jo. Jo, physics. Tady vím, že se Jirka seknul. Ona to taky mohla předjít, ale to ne, nebyl Unreal. Až teď. Boxes with ropes can be moved. Hmm. A teď to bude scary? Se jenom takhle přesunout, ještě to scary nebude. Kdyby se tohodle bál, prosím tě. Blbý je teď, že teď nebudeš mít ani fléry, ani glowsticky a budeš muset utíkat. Pobíhat v otevřeném prostoru. To je úplně blbý. No, je trochu blbý, jo. Čekaj, jak nemůžu. Jo, zase se nebojím. To už se zajímá. Příběh. Nahoru a dovnitř té budovy, podle mě. Ok, deep. Ježiš, to je taky takový pohyb blbej. Je to divný, co? No, prostě... Kam se strčila tu? A teďka jako kam, že jo? Dolů. No tady, aha. Možná. Jak jsem nasoukal. Dobrý. A teď se vlastně tady začíná Slender. Hmm. No tohle je jako Slender v část. Bez všeho. A co jako? A co je jako úkol? Such physics, much effect, wow. No teď jdeš do lesa. Ne, jdeš špatně, lesy. Já se kouknu tady ještě, tady něco bude. Jako civilizace, hello. Ještě něco, podívej. To vyzobujem všechno. Ne, osudu neutečeš. Najdi pět. Čeho pět? Pět těch lístečků. Houby. Fakt Slender? Jo. Mm-hmm. Tak, je tady červenice, jde ti po krku a jsou tady dvě pevnůstky. V těch pevnůstkách to je, nehledy to jinde než v pevnůstkách. A všem utíkej. A já takhle, tak.
Pevnůstky, jak vypadají pevnůstky? Vypadá to jako rozbořená pevnost. A já si otevřu ty poníky. To jsme uprostřed asi spíš než na kraji. Jsou na obou... No je to docela otevřená. V pořádku. No, tady už jedeme. No to není pevnůstky, tam ještě. A jedno, příběh nezájem. Tak moc to stopne, ne, ta hra? Zajímá nás to asi ne, že? Ne, to... Já toho jsou záznamy na YouTube. Ne, na větrné hůrce tady. Proč to bliká? A ne, protože tady někdy za mnou chodí, no. Vidíš jí? Tady je. Kde? Holky, já si chyme. Tam je super, že prostě do nich můžeš narazit a oni jsou z toho úplně pak crazy. Já jsem z toho taky trochu crazy. Třeba nějaký... Tak ještě tři. Ne, chce to nějakou systematiku. Ale už tam je. Není. Poníky, koukám. Já do nich narážím. A poníky, já. Tak, Garzy, správně, jestli koukáš 15 minut a nevíš, o co se jedná, přetoč na začátek. Tak to má být. Jsem trochu ztracen. Ale už mám dva, to je důležité. Jako nechtěl bych se sem dostat. Je to hnusný. Jako nevím, co je horší, jestli takovýhle les, nebo ta jako nemocnice. Myslím, že to je tak... Ještě ne. Tohle je... To je východ. To je východ, aha. Tak dobře, tak pojďme od kraje pryč trochu. Do prostředka. No ale vypadá to, že tady nejsou ty dobře, pevnostky jako. Je čas přestat si hrát na hrdinu. No, se bojím, že to moc nepomůže. Tady budou nějaký náhodně generovaný lokace. U Jirky to byly pevnostky. Tady teda máš nějaký kopec, pak tam byla nějaká ta stolička, tam ale něco svítí. Hele, to už jsem ale byl, vej. Ne, no, tam je něco. Jupi. Tak, mám třetí. Joe. Nějaký z lidí jsou tady jako dost naštvaný. Každý ráno někdo prostě se ztratí z té noci předtím. Navíc už přesahujeme náš budget a máme furt nějaký nehody a jako kdyby někdo prostě se snažil jakoby vrátit nějakou práci, kterou jsme minulou noc udělali. A někteří lidé už začali ptát po svých penězích a naznačili, že už by odsučili odejít. Co po mně chceš, abych udělal? Najmout scabs? Co jsou scabs? No tak jsou to strupy, ale podle mě to moje nějaký... Ne, tamhle zkusím běžet. Ne. Tak kde je? Poníci. Když se podívám, tak ona se lekne. No, divíš se, když si všechny zbyl. Hele, to je nějaká zeď. Tady je to v takový ohraničený skálou. Aha. Ne, prosím vás, zbyňku mi neříkejte. Tam na tom kopci nahoře nic nebylo? Nevím, počkej, tam jsem byl. Tamhle jsem byl, že jsem měl stopy. Víš, kde jsi byl? Kde seš? Zbyj! Teď jsi byl ní nezbyl. Jsi jenom proběhl. Já ji nebouchám. Myslím se, že jí zbiješ. A to vždycky, ne, já vždycky proběhnu. Tady jsem byl, že jo. Enter the name by podezříval toho, kdo tam ty poznámky po těch lesích vždycky rozvěsí.
To je potom jako zvláštní. Tady někde to musí být prostě, je to v nějakých těch lokacích, není to na těch jako generických stromech, takže... No tam stromy jsou tak... Hele, počká, tam je něco bylo, ale... Dobře ty máš oči, ale nejlepší ve třídě. Tak až jeden. Tak ještě jeden, ať to tady... Strop prasiny na darebák, no, to, že by možná byl... Darebák, no já nevím. Prostě hele, tady... hele, co to je? To je skrycení, jo. Tady to bude něco, tady to bude. Jdeme dovnitř. Je, tady bude ten sigil. A jo, sigil a přestá, výborně. Pět pátá, tak. Kde sigil? Tady, hned vedle. Tady takhle. A tady. Proč to tu ještě šestá? No. Tak a s tím uteč nahoru a doprava na mapě, takže to asi nevím, to bude. Či uděláme se? Kde? Takhle. Revoluční přístup vývojářů. Čarodějnice se bojí hráče. To někde tady uzdí, ne? Ne, pořád rovně. Je správně. Tamhle. Budova stoka les, no samozřejmě, to je revoluční. No. Panenka. Čet, ta panenka neměla tu animačku. No to je křeč v maličku, jak jsem běhal, já jdu. Já jenom chci přijít do tý safe. A jsi říkal, že tak bude konec? No, teď. Tak. Saving content. To už není konec? Buď ostražitý. Buď ostražit a bdělý. A pak... A pak už je. Jo? Že utíká. Protože nechci spadnout dolů. Ježiši, co to je? Rakve, ne? Ty krávo, co tam ta rakev dělala? Můžu to ještě dál číst? A už no, tady to se vyřeší, co se tam vlastně sakra děje. Aha, tak jsem to překlil, já už to nejdu vrátit zpátky. Probably a damned Indian burial ground. No, burial. Okay. Indiánský pohřebiště. Jasně. Našli tam, stavěli až vykopali indiánský pohřebiště. Stejně kilo z čarodějnic, to já jsem. Já úplně křič v mladí. Tam, ne, proč jsi tam teď? Jsi úplně lekl zase. A kam ty temnoto? Ty? Se doprava tam, tady pokračuj a už. Unreal Engine 4, projdeme tady kovovou konstrukcí. Ta textura nemá danou tu... Aha, ještě vidím, tamhle. To není objekt, to by nám šlajk líky světlil. Já musím to chytnout takhle. A round and round, of course. Tolik round stačí. Nikdy neuvidíte konec, nebo když nikdy neuvidíte konec, nikdy uvidíte začátek. To se nedá. Nikdy to neskončí. Pořád dokola. Jo, to vypadá, víč jo. Jsem někdy na začátku. Jak ty dveře. Vidíš? To je zase do té kanceláře jeho. Ne. Já jsem na začátku. Když, aha, to jsem asi měl číst, no, jo? No samozřejmě, myslím, že ten pacient 13. To je ta holčička. Aha. To jsem si věděl na začátku celou dobu. Tvoje matka křičela v bolesti.
všechny čas strávený ukrýváním a snahou tě ochránit. A všechno tohle tě přivedlo sem, abys tady zemřel. To jsem nějak nechytil. A měl jsi čestný, ne? Měla tě stále. Pravdě tě měl. Já bych chtěl možná číst ty věci, abychom věděli, co se tam vlastně děje. Tak to říkej. Já nevím, co se tam děje. Já myslím jako ty lidsky, protože my jsme prostě ta pacient 13, ale jsme nějak něčím zvláštní, ale co se tam stalo, jaká matka, to já prostě nevím. Ale prostě tam těch 12 něčeho, podle mě to byly 12 čarodějnic. Tady jsem byl, tady už taky hezky. Jsou segre matky. Jde to. Infekce, sickness je jako nemoc, no, utenství bych řekl, ne, a disease, despair, corruption, a korupce, zamůsobka, uvěznění, izolace, opuštění, exposure, něco, odhalení, disaster je pohroma, a to poslední je, Saro, utíkej. Probuzení! Všechno se jí to zdálo! Takže jsi uspěla do světla. To je encircling. Jo, všechno to tady začíná a končí. Jsem to já. Tak to je ta věc, kterou jsem neuhat. Já se si někde musím přečíst, o čem to je. Pardon. A tady vidíme. Napsala to Jessica Chobot. Jessica Chobotová to napsala. Vy si znáte tu, ten obrázek dívky, která olizuje PSPčko? To je ona. A díky tomu se stala slavnou. Pak komentovala a... Benden je opuštění, ne zapomenutí. No, zapomenutí asi taky, no. On bylo nějaký zapomenutí. Tam ale Benden je jako opustí, zapomenout. 13 stupňů temnoty podle duše, podle Freuda. Sketchy Cartoon říká best ending ever, 10 z 10, cítím sarkazmus. Best ending ever. Až teda na to, že tam třeba pro mě to zabili ty stoky. To bylo hnusný, jo. To bylo divný. A to mi přišlo, že jsem jako tak systematicky, matematicky procházel. Viď? No. Házvá, to přešel, hele, tak jakou dáme hororovku příště? Tak mi to problém nedělá. Rozsvěť teďka už, prosím tě. To nás taky vidí, ty lidi. Mě to problém dělá. Mě to dělá velký problém. Uf. Tak asi ty vetřelce, ne? Kdy to vyjde? To je tenhle rok ještě, ne? Co? Vetřelci? No, vetřelec. No ty vyjdou někdy v oktober 7. Takže říjen. 7? 7. října. Jo, takhle. Oktober 7. Ne, 17. Ne. No. No. Tak já nevím, tak prostě, co na to mám říct? Já mě to teda... Jako, že jsem pacient 13, aniž bych to nějak důkladně pročítal, mě napadlo hned na začátku. No ale co to znamená, že jsi pacient 13, co je ti úplně ukradený, protože nevíš? To je jako, to je stejně říct, jak... No, to je jedno. Tam jde o to všechno číst, prostě. Určitě, to víš, že jo. Tak bychom konečně z toho měli nějaký požitek, takhle jsme to proběhli. Ne, já teda musím zase jako říct jako za Jirku, pečlivě, že to opravdu chodil, pročítal, takže samozřejmě ta recenze je z hraní, který je potichu a sám pro sebe. Tohle to je malinko ovlivněný tím, že vypíšete, my vám něco odpovídáme, taky abychom celou dobu nemlčeli a jenom se nesoustředili na tu hru. Takže tím se ten zážitek mohl trochu zkazit. Občas tady jeden z nás vyklikne. Omlouvám se, jestli vám to přišlo, když jsem to převzal po Vojtovi, že jsem jako zkazil tu atmosféru nebo něco, ale já opravdu jako asi se neumím nějak jako přetvařovat nebo tady hrát, že prostě se nějak něčeho lekám, když se toho nelekám. Což se těž nebojí se. Ale ne, to vůbec o to nejde, teďka to nemusíte psát, jako, že se nebojí se, že se nebojím a tak dále. To jako si, že nepotřebuji a nedělal jsem to proto, ale fakt je ten, že prostě mě spíš takhle, já už jsem takovýhle hororový her hrál dost na to, aby jsem pochopil, že jako jenom málo kdy je to jako něco extra. A těžko říct, já nejsem herní vývojář, abych něco dával někomu jako recept, jak to udělat správně, asi bych měl nějaký třeba nápady a podobně, jak jako bych třeba já si představoval něco, co by mě vyděsilo, ale prostě tohle mě neděsí a ty scény nebo ty momenty, kdy se ztratíte ve stokách, kdy se ztratíte v těch, já nevím, místnostech, kde jsme tam chodili,
tak to je opravdu, jako jsem to dělal s tou parafrází, kterou jsem použil na začátku toho videa. Prostě, nevím, na mě to působí jako totální rozbourání celé té atmosféry. A to, že to napsala Jessica Chobot, nebo jak sama se vyslovuje, je mi v podstatě jedno. A prostě nevím, jestli by ten můj zážitek byl nějak jako dramaticky jiný, lepší, kdybych to čet, nevím. No já myslím, to já neříkám, že by byl lepší, ale jsme bychom věděli, co tam je. Podle mě Jessica Chobot určitě je hodná ženská. Ale to, jako to myslíš, že jako podle hry, která ale se mi nelíbila, řeknu o člověkovi, že je jako zlej, nebo ale blbej? Myslím si, že jako... Je to prostě to jméno, který tam mělo přitáhnout lidi, jako Zombie Studios, kdo to je, že jo? A prostě Chobot byla jediná taková, to je ta hra, kterou napsala Chobot. A nakonec jako... To nemůžeš to porovnat s tím, jako tohle je ta hra, kterou napsala Pratchettová. Jo, jako myslím, že se sklouzli na tom, že někdo slavný napsal hru. Což, hele, často se nestává, to je v podstatě... Jako, jo, tak jasně. Posledních pár let. A tak třeba je jako dobře vidět, možná třeba i pro ní. Není to záruka nějaký kvality. Tak hele, pokud se ani nezná, nikdy zná nebudu, nikdy si ji nebudu asi zmluvit a podobně, ale... Třeba to i pro ní bude sonda, pokud je člověk jako k sama sobě, může být i kritická, že prostě ne všechno se dá dělat od stolu a hned, no, kdo ví. Příběh nic moc, mě to prostě nějak nezaujalo, nevím. A to zpracování, jako na to, že ještě jako postavil na to nálepku, že to je Unreal Engine 4. Jako, problém měl. Kdybych byl, neříkám, jako já nevím, kdybych byl opravdu nějaký jako vyhrocený fanda, nebo já nevím, tak prostě jako začnu psát jako do nějakých komentářů pod Daylight recenzi, jako takhle budou vypadat všechny hry, teďka nový, next gen, cože, WTF. No, jak bude vypadat Unreal, jsme si stejně řekli v tom nedávném vidcastu do 4. V podstatě je to mírný zlepšení od trojky a velký zlepšení jako pro tvorbu těm lidem, co s ním budou určitě pracovat. Já myslím, že když... Prostě... vidět, že prostě i těhle lidi mohli s tím pracovat. Tak jo. Ty particle efekty ale tam nebyly. Vzhledem k tomu, že jsem chtěl hrát asi do půl z 8 nebo kolika, a je 9. Jsme dali úplně v pohodě. Tak doufám, že jste s námi oslavili částečně čarodějnice. Teď prosím vás, běžte ven někam mezi lidi. Teď nebolí vás hlava. Přesně, zítra není žádná práce ani nic takového. Běžte ven a běžte prostě se bavit a podobně. Běžte se bavit na hry CZ ven. A přečtěte si naše recenzi. Nic takového, dneska už na hry. Ne, Vojtovu recenzi. Tak už tam nechoďte. Dneska už nechoďte, běžte se bavit a běžte za normálníma lidma někam ven. A zítra se taky bavte, zítra má být hezky. A zítra má být hezky a užijte si svátek ten volna. A v pátek se tady zase uvidíme. Vlastně už neuvidíme. Uvidíme. Uslyšíme. Uvidíme? No, možná uvidíme. Mali bychom se uvidět. Možná uvidíme. Nic neslibujeme, ale možná se uvidíme. Tak. A jestli se uvidíme, tak vám to dáme dopředu vědět. Samozřejmě, ale když se neuvidíme, tak se určitě i uslyšíme. Protože budeme natáčet pátek podcast a taky řešit, co budeme dělat během E3. Tak jo. Čarodějnice do toho půjdou. Už žádný čarodějnice. Jdeme domů a vyběžte ven. Taky domů. Běžte se bavit. Mějte se hezky. A děkuji, že jste tady byli v takovém jiném počtu. 300 lidí vás to koukalo, to je prostě famózní. A mě překvapuje. Fakt dík. Snad vás to bavilo a zase někdy na viděnou. Mějte se. Ahoj. Čau.